Tipsport CSGO Bratislava vstupuje do své playoff fáze. My už tady máme pouze čtyři nejlepší týmy. Vyhrají Apex či Sinners jako favorité, nebo se dočkáme překvapení a vyhraje ESUBA či Enterprise? Na tuto otázku si odpovíme během následujících dvou dnů. Dnes nás čekají semifinálové souboje, zítra boj o třetí místo a samotné finále. Mé jméno je Jakub Kanýcha a samozřejmě tady na to nebudu sám, protože tady mám i oblíbenou dvojici, a to tady vlastně v čele této dvojice Hubert Kenny Ludvík, tak ahoj Kenny. Čau, čau. A Miley, ahoj Miley. Zdravím vás a zdravím diváky. Tak Miley, začnu u tebe, protože ty jsi přicestovala do Blavy teprve dnes, tak jak se ti zatím líbí arena, která už stojí na svém místě, všechno je tady připraveno a na co bys možná diváky pozvala sem, kromě toho samozřejmě nejkvalitnějšího CSka? Tak na to, že mám v sobě hodinu spánku, tak mě tady docela uživilo, je tady jako perfektní. Jako přeju vám, abyste tady byli, doufám, že dojdete případně, pokud tady vidíte i tu atmosféru. Těším se celkem na zápasy, asi ať prostě sedí lidi a koukají každou minutu tady do zápasu, protože já si myslím, že to bude vypjaté. Ve finále ani nevíme, kdo přesně vyhraje, je to takové riskantní, může to být Sinners, může to být Apex, ESUBA. Kenny už to nebude určitě. Každopádně, Kenny, ty jsi měl včera volný den. No. Tak mě by zajímalo nějaký tip na výlet třeba pro diváky, kteří přijeli a budou mít třeba volno před zítřejším programem, který začíná o 14.00. Tak jestli bys mohl doporučit, asi to nebude celá předběžného zadržení. Hele, včera jsem se byl kouknout na Hrad, byl jsem se kouknout na Most, kde je takový to velký UFO, měl jsem 8 hodin spánku, Miley. No, tak to ti závidím. Ale jako. Bylo to skvělé, já jsem ten den užil a dneska jsem plné energie, to být zase zpět. No a mám pro tebe dobrou zprávu, protože ty jsi neměl včera čas ani zápasy sledovat, no ale my si je teďka shrneme krátkými highlighty a za chvíli se zase přihlásíme. Titvor otvára cestu pre svojich spoluhráčov smerom na Bčkový site, už má triple kill, čistí každého jedného hráča z Enterprise, quad kill pre Titora. Vylaď so 4 HPčkami, knife, let's go, kto vyhrá nakoniec, to je Titor. Vida posledný v situácii 1v2, kapitán týmu Dynamo Echo, ktorý sa to bude snažiť potiahnuť celé sama na Mangus. S tým backstepom potvrdzuje semifinále pre tým Enterprise. My ale systém tady ešte tak než připraven, no a najednou Desty na všechno sám v 1v3 si dokáže poradit hned s dvojicí hráčů na CT. Sice se tam hráči dostanou pro tu bombu, ale Desty tady má tak příležitost si to rozdělit na 1v1 duely a to se mu daří, perfektní no-scope na Darbra. Bomba je položená, Levy v situaci 1v3, ale jako na prvního narazí na Questo, na Darbr tady vypadá a tak je to 1v1, která by mohla ESUBU poslat do semifinále a také pošle. Tak to byly ty nejlepší akce včerejšího dne a jelikož Berto teda neměl čas sledovat, tak Miley, já se zeptám tebe, které ty momenty včerejšího dne by si vypíchla a co se ti líbilo vlastně nejvíc na tom celém dní? Tak já jsem bohužel sledovala z onlineu, takže jsem si to asi neužila takým způsobem jako vy, ale momenty, já ani nevím, mně se tak jako líbilo všechno, mně se líbilo. Ale to ty obraty možná, Sampy, typ sport proti trošku mě to mrzelo, to jsem chtěla právě zmínit, že mě mrzela ta situace u Sampy, že na to, že reálně kluci začali podávat za mě velmi dobré výkony, ten dlouhodobý projekt, na rozdíl ten Tropic Prague docela vychází a mrzelo mě, že potkalo právě taky neštěstí. U Zury se doufám, že se nějakým způsobem obnoví ten account, nevím, jakým stavu to teď momentálně je, ale je to strašná škoda. Určitě to asi Sampy nepomohlo během toho zápasu, ale ESUBA předváděla krásné výkony a vidíme, jestli dneska dokážou táhnout dál a dokážou přece jenom svou formu ukazovat, protože tento rok mají lepší začátek než minulý. Oni měli vždycky takovou tradici, že prostě začátky roku mají jako hodně špatný a teď najednou mají dobrý začátek roku, tak třeba to bude jako ještě lepší. No a pokud se to týmu ESUBA povede, tak samozřejmě může si ukousnout velkou část celého prize poolu. Takže my jsme pojďme podívat, o co vlastně týmy hrají, o to nejdůležitější. Nehrají samozřejmě jenom o prize pool, ale vidíte tady už tu vysokou částku. 1 milion korun v celku, první místo. 500 000, samozřejmě ty největší favorité na celkové vítězství jsou tým Apex a Sinners, ale možná potrápí samotná ESUBA. Tyto týmy, které už hrají na stage, tak mají jistých minimálně 60 tisíc a tak dále. My se také pojďme podívat na to, co mimo právě prize pool mohou týmy získat, protože je tady ve vzduchu slot do Blast Fall Showdown a tady to přesně vidíte a to je velká motivace. My jsme se tady o tom bavili třeba s Bertem právě a vidíme taky samozřejmě ty body, které získáme. Já jenom upozorňuji na to, že tým Apex tento slot a tyto body získat nemůže. Máme tady takzvané klouzavé sloty, takže pokud by například byla ESUBA druhá a tým Apex první, tak získá ten slot právě ESUBA. Já se zeptám jenom v rychlosti, tak je to ta extrémně velká motivace právě pro české a slovenské týmy získat tenhle slot?
Já si myslím, že určitě mimo prize pool. Já si myslím, že pokud se kvalifikujete do té uzavřené kvalifikace na Blast pro Premier, tak si myslím, že máte jedinečnou možnost se ukázat nejenom v Evropě, ale na naší scéně, že dokážete konkurovat těmto týmům a je to prakticky, že si vybudujete trochu jméno pro tu organizaci, pro ty hráče a tímto způsobem můžete třeba dostat invity do jiných lig. A my se teďka podíváme ještě na ten bonus, který jsme si pro vás s naším generálním partnerem Tipsportem připravili, protože týmy navíc mohou vyhrát takzvaný Grand Slam. A ten, to je 2 miliony korun. Vítězství 5 po sobě jdoucích akcí z 8 turnajů, pokud tento tým někdo vyhraje, tak vyhraje právě ty 2 miliony korun, tak kdo by to mohlo být na české scéně? A je to asi jednoznačná odpověď, tady Majlí. Tak jako myslím, že asi Senres se usmáli, když slyšeli tady to novinku, že už tak jako měli na jednu chuť tady zase všechno hrát. Když se tady včera hodně smál. No, ale já se nedivím, že to byl také kulišák tady. Jo, jako samozřejmě asi Senres to mají tak jako nejblíž, ale samozřejmě upsety se stávají. Jsou tady týmy jako stále Enterprise a i sám PSUBA, Entropic Prague. Já si myslím, že ten druhý, kdo by pro to mohl dosáhnout pro tento prize pool, je určitě Apex, takže jsem zvědav, jak si povedou právě proti sobě. My už máme připravený samotný nástup týmu a předtím ještě medailonek týmu Apex a ESUBA a já už předávám slovo dolů na stečku Zimu. První semifinálové klání je tady. Největší favorit vyzve domácí tým. Jmenovitě se proti Apex postaví ESUBA. Norská organizace přijela do Bratislavy pro titul. Dlouho už si na on akci nezahráli, takže Tipsport CSGO Bratislava je ideální příležitostí začít sbírat trofeje. Tým se ve skupině nejvíce opíral o kvality bývalého snajpera Ninjas in Pyjama Snowka, který zatím dominuje celému turnaji. Pokud ale zmíníme například JKM, špičkové výkony můžeme čekat naprosto od kohokoliv. Tento zápas je navíc velkým návratem slovenské legendy Styka, který se před domácím publikem představí poprvé po několika letech. Ve skupině si Apex zakopli na jedné mapě s Enterprise, jinak působili hodně dominantně, jako od nich všichni před turnajem očekávali. Na druhé straně ESUBA si už v Bratislavě okusila hořkost porážky, když dostala vyškolenou Cinners. Po výhře nad Budapest 5 ale po napínavé bitvě přemohla Sampi Tipsport a povinnost je postupem do semifinále splněna. Uvidíme, zdále přidá něco více. Dá se očekávat, že by právě modrá krev měla mít v publiku převahu. Z hlediska papírových předpokladů jsou však Benkyho svěřenci outsiderem. Ve skupině se parádně prezentovalo úderné trio Blogy s Pechin Savana. Od celého manšaftu to ale nyní bude chtít špičkový výkon, aby mohli zabojovat o titul. Souboj s Apex pro ně bude jednou velkou zkouškou. Tak tohle bylo, dámy a pánové, představení tohohle zápasu obou týmů, které nastoupí v semifinále. BO3 série, to už jste měli možnost slyšet. Připomínám, zítra se rozdá opravdu 1 000 000 korun za tenhle ten event. Vítěz si odnese celý 500 000, takže ta motivace je opravdu neskutečná. Teď se ale pojďme taky přivítat týmy tady na pódiu a poprosím vás všechny, kteří jste dorazili, že budete určitě skvělí a zapojíte hlasivky, protože prvním semifinalistou tady na stage na Tipsport CSGO Bratislava je český tým ESUBA! Tak tohle jsou domácí borci, ještě jednou velký potlesk pro ESUBU! Tak koukám se, kam bych se tak šel zeptat, Blogis, dostal jsem na tebe tip, že ty prej rád mluvíš. Tak pojď nám říct, jak se vám zatím v Bratislavě líbí a jak jste se vlastně dostali z toho včerejšího zápasu ze Sampy, který byl poměrně nakonec náročný. Čekali jsme, že zahrajeme lépe, ale tohle byl cíl, chtěli jsme si zahrát na stage, protože vždycky, když tady jsou diváci, když fandí, tak je to něco neskutečného, takže náš cíl splněný a teď je to jenom bonus a chceme si to užít a ukázat, že i ESUBA umí zahrát pěkné CSko. Můžu se třeba zeptat, kolik ty osobně si hrál takhle velkých turnajů, kde vlastně váš tým má už zítra možnost vyhrát 500 000 korun?
Jo, tak nevím, jestli na české scéně byl až tak velký turnaj. Máme tady teď poslední dva roky velké turnaje, velké organizátory, ale není jich zas tak hodně, takže každý takový moment je cenný a myslím, že všichni si to tady užijeme. Přejdu tady ještě teda k Savanovi, tam jsem taky dostal tip, že prej rád děláš rozhovory, tak je to pravda? No, pojďme tomu. Jak si vlastně ty užíváš tady zatím pobyt v Bratislavě, protože vy už jste tady v podstatě od poloviny týdne, tak mohl bys třeba zmínit, jaký zápas byl pro vás nejtěžší a třeba z jakého důvodu? Mentálně bych povedal, že to byl zápas proti Sampi, kde jsme začali silno a potom Sampi začali doťahovat a už to išlo to dost na nervy, ale nakonec jsme to zvládli, čiže to byl určitě nejtěžší zápas. Zeptám se na takovou zvláštní otázku, ale přeci se zeptám, typně si výsledek tohohle semifinálového zápasu. Esuba, Apex. 2-0 Esuba. 2-0 Esuba, slyšeli jste to sami, tak takový je typ Savany. První semifinalista, tým Esuba. No a samozřejmě na semifinále potřebujeme taky druhý tým, který se utká proti tomu našemu českému, a to je zahraniční tým, a totiž tým Apex! Tak tým Apex už je tady připravený u svých počítačů, no a jak jsme zmiňovali, tak je to zatím bez hráče Styka, nebo zatím pro tento event už na pořád, protože Styko je bohužel pozitivní, takže hraje v izolaci od týmu, ale je tady v aréně také přístupný. Tady už také přineseme vlajku Apexu, aby jsme to měli všechno kompletní. Tady samozřejmě na obrazovkách také můžete vidět sestavy obou týmů. Esuba v sestavě Blogy, Savana, Desty, Pechin a Levy. No a tým Apex, KM, Nok, Asilion, Chauzy a Styko. To jsou tady hráči, kteří se tady dnes představí v tomhletom semifinále. Já vám tady, dámy a pánové, budu přát, abyste si to užili, protože semifinále Tip Sport CSGO Bratislava BO3 série mezi Esubou a Apexem právě začíná a já předávám slovo do studia. Jmenuje Savana, který říkal, že by to mělo být 2-0 právě pro Esubu, to uvidíme. My si ale ještě shrneme, jak se sem samotné týmy dostaly, protože minulé tři dny jsme sledovali obě skupiny, jak skupinu A, tak skupinu B, a týmy se sem museli prokousat přes ty GSL skupiny. Z každé skupiny postoupily dva týmy a já se možná na začátek zeptám vás, analytiku, překvapilo vás něco tyhle ty čtyři týmy, nebo to je to nejlepší, co zatím tady můžeme sledovat? Za mě asi největším zklamáním jsou Budapešť 5. Já jsem od tohoto týmu měl veliké očekávání, jelikož ty hráče znám, jelikož jsme s nima hrávali. A myslím si, že nám nepřivedli úplně tak kvalitní výkony. Na druhou stranu Enterprise, když hráli proti Apex, tak hráli velice dobře a mě tento tým je sympatický tím, že zvolili dva hráče, že komunikují v angličtině a myslím si, že i tito hráči můžou potrápit Sinners nebo dokonce i vyhrát. Malý, něco tebe, co třeba zaujalo, nebo někdo, kdo tě překvapil třeba, Mila, kdo tě naopak zklamal? Asi zopakuju to, co říkal Kenny, určitě Budapest 5, tam jsem trošku čekal větší odpor. Samozřejmě jsem byla ráda, že Subáci vyhráli, že tady máme náš tým takhle daleko, ale samozřejmě jsem očekala, že třeba Budapest 5 trošku více potrápí. Ale příjemně mě překvapil právě Subáci. Já jsem samozřejmě tady ty sestavy, jako ty jména zní hezky, oni vždycky u nich ty jména zní hezky, ale ve finále jako ty výsledky úplně nejsou, protože ta hra tam není taková, jako by si asi kluci přáli, a to, že se dostali takhle daleko s takovou formou, je pro mě překvapení. Opravdu hrajou pěkně a doufám, že jenom budou pokračovat. My se pojďme přesunout tomu prvnímu zápasu. Apex versus Esuba. Máme tady jasného favorita, to zahraniční tým Apex, ale Esuba tady bude určitě hodně trápit. Každopádně, Miley, hnedka otázka na tebe a na tým Apex. Je tady tím velkým favoritem, souhlasíš? A kdo bude tou největší palebnou silou na této straně? Tak tady máme docela žavá jména v téhle sestavě. Máme tady i zkušený hráče, i samozřejmě nováčka Chauzyho, který je fakt mladý, je mu 17 let, myslím dokonce. A i tomu se daří, ale já očekávám určitě nějakou performance od Nolka. On tady ukazoval proti toho, že má formu, že hraje dobře, dokáže prostě vyhrát důležitý kola pro svůj tým. Jakem, perfektní entry, za mě fakt hrál krásnou hru, myslím, že proti Enterprise na Infernu. Opravdu on umí prostě vběhnout do sajtu, zjistit info, dát frag, dát druhý frag. Je to opravdu mašina a jestli tady ti dva budou
ve formě, tak to bude poměrně dost nebezpečné pro Jesubu. Když se zastavím u týmu Apex a musíme rozebrat tu situaci, že Styko měl samozřejmě covid pozitivní test, takže hraje z izolace. Tak jaký problém to může být právě pro tým? Omezí to nějak tu samotnou hru? Mohli jsme to sledovat třeba i při Katovicích, tento stav, takže můžeme to nějak porovnat? Já si nedovedu říct, že by to pro ně mělo nějaký velký impact, protože ti hráči jednak jsou zkušení a odehráli spoustu turnajů. A myslím si, že ano, může to ovlivnit v nějaké atmosféře v tom, že třeba toho Styka tam nebudou mít a že to nebude mít takový hype, což třeba sobě strašně pomáhá, když hrají na těch LAN turnajích, Blokis to i zmiňoval, že ten adrenalin a že to je pro ně taková ta větší motivace a myslím si, že ti fanoušci jim k těm výkonům dopomáhají. No a Kenny, samozřejmě musíme se přesunout i k týmu Esuba, k českému zástupci, který tady má určitě silné zastoupení fanoušků a budou právě fanoušci tým Esuba hnát. Tak dopadne to tak, jak říkal Savana, a skončí to 2-0? Tak já si myslím, že pro Savanu říct, že to dopadne 2-0, tak pro toho hráče je to velký sebevědomí a myslím si, že s takovým sebevědomím tam máte jít. Tak Esuba a jejich pětice Blogis, Pechin, Savana, Desty a Levi. Esuba v tomto zápase není lepším individuálním týmem, ale to zase neznamená, že nemůžou hrát vyrovnaně nebo dokonce vyhrát. Rozhodně včera proti Sampy nám ukázali, že dokáže nasadit hned ze začátku nátlak na soupeře a postupně ho držet až do výhry. Jak zmiňoval Savana, tak později v Sampy jim to uteklo, začali dotahovat, tak to je asi to, na co si musí Esuba dávat velký pozor, aby správně dokončila tu mapu. No a taky si myslím, že bude hodně záležet na to, na jaký mapy se podíváme a jakýmu týmu to bude více vyhovovat, protože, jak víme, Esuba jsou tady underdogové, takže ty mapy musí být v jejich prospěch lepší. Samozřejmě a musíme se podívat chceme se podívat i na srovnání dvou hráčů v tomhle zápasu. Na koho se tady můžeme nejvíce těšit? Za mě určitě Blogis samozřejmě, to je hráč, kterého budeme nejvíce sledovat, ale my jsme si pro vás vybrali Pechina a Styka. Tak Kenny, třeba krátký komentář těmhle těm statům? Tak Pechin má 5 odehraných map, KDR to 1.13, Killu 104, Styko na druhé straně má trochu lepší KDR 1.32, 4 odehrané mapy, 86 Killu. Za mě to hráči mají stejné entry killy a myslím si, že budou taky veliký impact hráči pro svoje týmy, ale Pechin včera proti Sampy měl neskutečný výsledek, byl top fragger leaderboardu a na něm, tam je zajímavý u Esuby, když jsme třeba viděli ty turnaje, co hráli předtím, tak tam vždycky jeden hráč třeba nějakým způsobem zahrál líp, ale opravdu vidíme tu pětku stejně silnou a dokáží se krásně doplňovat, takže si myslím, že ty konzistentní výkony, které oni potřebují, tak potřebují ukázat tady na LANu. Pojďme si ještě trošku zaspekulovat, Styko, jak už jsme říkali, tady má covid, může ovlivnit jeho výkon právě to, že tam může být třeba mírná teplota a může to právě omezit tu jeho třeba palebnou sílu, ty headshoty, co dává? Jo, tak určitě, samozřejmě pokud je prostě na nic, tak se těžce fokuse, ať už na komunikaci, tak na tu samotnou hru, ale myslím, že Styko to zvládne, doufám, že to má teda, nemá příznaky nebo má ty nejslabší a myslím, že ten hráč prostě ten už hrál za tolika podmínek, že ten už je tak nějak asi i zvyklý, takže určitě to může, mě to hráče samozřejmě, je to prostě nepříjemný, sami to víme, že prostě nemůžeme ani ležet v posteli normálně, když máme horečku nebo zvýšenou teplotu, u toho ještě hrát takový důležitý zápas, to je prostě nepříjemnost, ale já si myslím, že Styko s tím popere. Žije, vypadal v pohodě, takže já si myslím, že to úplně problém pro ně nebude. A to je důležitý. Vypadáte taky skvěle, samozřejmě. Ty taky, Kubo. Jo, děkuju samozřejmě. Včera teda Esuba, my jsme tady už říkali, že dvakrát ztrácela to svoje vedení pomalu, dokonce na té první mapě to vedení bylo obrovské. Potom 13-15 najednou pro Sampy s odředými ušimi vyhráli v overtimeu Esuba. Tak to bude asi něco, co tady úplně si nebude moc Esuba dovolit proti týmu Apex a bude muset dotahovat právě tyhle ty mapy. On je taky důležitý, aby začali dobře. Včera nám ukázali, že ten start měli opravdu výborný a pokud máš ten start takhle, když máš třeba výhru 6-7 kol, tak si začneš budovat tu ekonomiku, začneš si víc dovolovat a začneš trochu být otravnější, ale třeba tyto týmy, jako je Apex, si to můžou pohlídat, protože jsou na tohle zvyklí. A tady je důležité, aby Esuba zachovala ten klid a hrála podle toho, jaký mají plán. To tak, já doufám, že právě nebudou mít hráče taky ten senu toho, že potřebuje potahat, potřebuje prostě individuálně zahrát perfektně a že budou stále se snažit držet tak nějak ty týmové hry. Ale jsme na HLTV, že? Je to tak, potřebuješ staty. Pohantit staty. Ne, já myslím, že kluci si budou fakt muset pohlídat prostě to, aby neměli taky to jejich typický overpíkování, taky tím pocit, že potřebuješ prostě potahat sám, můžeš potahat prostě i s pomocí svého spoluhráče, ale viděli jsme, že Skraka s tím poslední dobou nemají úplně tak problém, až na ty Sampy, ten zápas byl Skraka takový, no a tak stane se. A my jsme viděli právě, abych ji zmínila právě to, jak říkal Kenny Pech,
Čechin. Já jsem čekala, kdy tady ten hráč se vzbudí a on se konečně vzbudil. A to je docela rozhodující pro tady ten článek, protože přece jenom se říká, že ty silní hráči jsou hlavně, nebo se to bude hlavně na Sevanovi, Blogisovi a Pechinovi a ten právě umí někdy chybět na té mapě, ale tady ukazuje perfektní formu a doufám, že i díky fanouškům bude pokračovat ve své formě nadále. No minimálně vypadal, že je dobře naladěn, protože se tam usmíval na stage teďka. Takovo, to je takhle, každý je dobrý naladěn před zápasem, že jo? Takže jako rozumíš, po zápase je to důležitý ty rozhovory, aby hráči byli třeba Lekr. Na to se mi na tom Lekrovi líbí nejvíc. Přesně, je to sympaťák a když prohrají, tak dokáže do nejmenších detailů rozebrat to, jak hráli na té mapě a nikdy není negativní a myslím si, že to pozitivum si musíš vždycky udržet. No a pro Lekra a pro další diváky si také představíme Pikban a na kterých mapách se toto utkání odehraje. Tak zase vám musím předat slovo, protože tahle ta odkrývačka je na vás. Takhle, co bys chtěla vidět, Miley? Já si myslím, že jsme dlouho neviděli tady... Mapu? Nuke a Nuke by byla skvělá mapa, kterou bychom si mohli otevřít toto. Takže je tady za ESUBu ban Overpassu, Apex, Bandas 2, je tady Nuke od ESUBy, byl to vlastně jejich pick, tuto mapu mají hodně nahranou, myslím si, že pokud by zabanovali tým Apex ESUBu, jejich map pick. Dále máme Apex, pickli si Inferno a Decider. Na co bychom se mohli dostat, myslíš? Nejsilnější mapa pod tým je Mirage. Tak to by hrálo ESUBě velice do karet a máme ji tady. No takže podle vás tady, pokud se dostaneme na třetí mapu, tak to může být extrémně vyrovnané, až tam třeba jít to do overtime a podobně. To uvidíme, je tam ta možnost určitě, pokud se dostaneme do té třetí mapy, ale ESUBa je vidět, že tak nějak takticky banovala, protože přece jenom nechali opět Dust 2 na Apex jako barmaban, protože Apex ani ESUBa nehrajou zkrátka Dust 2, takže využili toho a vybanovali tam radši overpass, na kterým zkrátka se necítí komfortně a snaží se dostat na něj, což je trošku překvapující. Je to mapa, na který oni si pikujou proti týmům, ale není to vyloženě nějak extra dobrý. Ta mapa zkrátka není úplně nejlepší, jako není nejlepší u nich prostě. A je nutno zmínit, že jsme vlastně neviděli mapu Nuke ani v uzavřené kvalifikaci a ještě ani ne na tomto turnaji, takže toto vlastně bude jejich premiéra. Je to tak, ale zároveň Apex taky nemají úplně nejlepší Nuke, takže pokud ESUBa využila nějaký přípravy, tak tady dokážu překvapit a dokážu vyhrát. No my jsme se tady bavili o tom vstupu, že ESUBa měla včera dobrý, tak ten tady bude potřebovat určitě dvojnásob, to je jasné. Akorát na té mapě Nuke, kdyby tady náhodou ten start utekl ESUBě, tak už se to bude těžko stíhat a pak jdeš ještě na mapy k svého soupeře. Takže tady potvrdí, že ten Nuke bude pro českého zástupce úplně nejdůležitější, jak do něj vstoupí. Jelikož je to jejich map pick, tohle si zvolili, tak si myslím, že ano, aby prostě tím pádem dosáhli toho Decideru nebo dokonce si tu sérii vzali 2-0. Ale Nuke je mapa, která má otevřený prostory na outsideu, tam si myslím, že to bude hlavně záležet na tom, jakou máte rotaci z exitu nebo toho hráče z mainu, potom jak se dokáže adaptovat sniper na všechny smoky a izolování těch utilit. Každopádně bude to určitě zajímavé na to vidět Apex hrát Nuke a jak si s ním třeba poradí i oni. A my bychom se teďka mohli podívat i na kurzy, které byly vypsány pro toto utkání, protože není to samozřejmě na celý zápas jenom, ale jsou tady i ty zajímavé kurzy. Jednoznačný favorit Apex 1-1 a ESUBa 5-81, takže kdo rád riskuje a kdo tady věří naší predikci, že by třeba na třetí mapě to mohlo ESUBe vyjít, tak si tady může využít tento kurz 5-81. Já zase použiju vás, Miley má přednost samozřejmě, tak který z těchto kurzů by si ty vybrala, kdyby si směla sadit? No, já bych možná tam i střela toho Noka. Jako, je to, já jsem to zmiňovala, on měl formu tady, hraje to Vipo, tam bude asi o to, jakým způsobem si právě sebe dokážu odizolovat to Vipo, jestli dokážu potrápit a vlastně tak nějak ostřenout od toho zbytku týmu nebo ne, ale pokud se dostane do hry a bude tam moc zkrátka se dostat těm fragům, tak si myslím, že by i dokázal ty fragy tam zandat. Já tady souhlasím s Miley, protože jednoznačně na Nuke potřebuješ být víc dynamický, nemůžeš být statický vypář a stát jenom na místě, protože potom tomu týmu vůbec nepomůžeš. Ale já na druhou stranu v sázkách jsem kolik si vzal vybral... zase stovečku. Takhle. Já už s těma penězma teďka budu šetřit, budu možná si to nechám na finále. Rozumím. Nechám si to na finále a potom se rozhodnu, to na co to vsadím. To si včera na tom výletě, že jo, právě. Přesně tak. A to mě stálo hodně peněz, jak říkáš. Ne, každopádně pojďme se podívat na mou sázku a co jsem si zvolil. Takže... No, 2-0 Apex. 2-0 Apex. Ano, já si myslím... Se tady bavili o tom, že by ESUBa mohla uhrát mapu, tak nešel bys tady spíš do toho risku, tam bude kurz určitě přes 2. Asi bych do toho nešel. Já si myslím, že Apex tady jednoznačně patří mezi top 30 týmů na světě a myslím si, že by si to měl pohlídat, jinak by to pro ně bylo velké fiasko. Takže za mě ti hráči nebudou ani ovlivněni tímto prostředím nebo tím, že Styko tam není, tak za mě si myslím, že Apex by tady měli mít 2-0.
No my už máme samotný první zápas dnešního dne, první semifinále Apex versus eSuba připravený, takže já už to nebudu zdržovat a předávám slovo našim komentátorům. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo jsi víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Dámy a pánové, je to tady první dnešní semifinále, je už skoro jistě připraveno, všech 10 hráčů už je na serveru, takže za maličkou chvíli opravdu půjdeme do hry, ale ještě předtím mi dovolte tady vedle mě přivítat Roughbabyho a rovnou otázka, jak to dneska vidíš? Ďakujem vám pekne za privítanie, absolvoval som tú dlhú trasu z analytického desku asi 3 metre za túto noc. No a ako to dneska vidím? No vidím to tak, že eSuba si splnila svoj malý sen pre tento turnaj a to konkrétne dostať sa na ten hlavný stage. Tam sú, majú pred sebou asi papierovo najťažšieho supera, ktorého môžu mať, čiže povedzme si úprimne, nebude to ľahké, ale tá extra motivácia pre domácim publikom by im v tomto mohla pomôcť. Určite áno, eSuba do tohohle toho souboje pôjde s tým, že nemá co stratiť, môže jenom prekvapiť, ale vedeli sme, že hráči si věří a to je samozrejme dobrý začátek, na ktorém sa dá stavieť. Otázka je, na čom je tá dôvera založená. Samozrejme, včera mali krásny ťažký zápas proti Sampi a dokázali ho dotiahnuť do toho víťazného konca. Vzhľadom na toto sebavedomie, minimálne to herné, je určite na ich strane. No a pravím, ja si myslím, že tá, áno, domáce publikum, ono bude treba proste ten hype tu na jednoducho dvíhať a hnať eSubu smerom k tomu grand finále. To určite áno, ja si nejsem istý, jestli som tady zahlídl takového toho hlavního eSubáckého fanouška s megafonem, ktorý byl třeba na večer v Brně, tak som si istý, že pokud tady je, tak ho určite uslyšíme a uslyšíme i fanoušky eSuby, oni si to určite zaslouží a budou vaši podporu potřebovat. Každopádne, oba dva týmy už sú opravdu téměř ready a za malinkou chvilku nám začne první pistolkové kolo. Roughbaby, máš tady nějakou predikci, jak by mapa Nuke vůbec mohla dopadnout jako, myslím tím, score? No, čo sa týka tej mapy samotnej, tak samozrejme vieme, že podobne ako Ancients, tak sa bavíme o celkom CT-sided mape. Čiže jednoducho bude potreba, aby tá T-strana bola zahraná veľmi dobre subou, veľmi aktívne, veľmi agresívne, čo proti Apexu môže fungovať. No a samozrejme nejakých tých
povedzme to v úvodzovkách povinných 5-6 bodov by to minimálne chcelo na to, aby mali potom veľkú šancu už doťahovať na tejto strane. Je to přesně tak, jak si řekl, myslím si, že těch 5-6 bodů by mohlo být dobrým základem pro případný úspěch na té CT straně. Každopádně esubáci i Apex nám tady opravdu vběhli do prvního pistolkového kola. Zajímavá taktika na Nuku jít ve třech lidech takhle na outside z Glocky, to by mohlo být velice zajímavé. Levy, ten tady půjde na sílu směrem do mainu, nakonec to celé přeskočí Acilion, je první, kdo si připíše opening kill v rámci prvního semifinále a my teď můžeme sledovat JKM, který tady očekává nějakou agresi, ale na druhé straně je to Pechin, který si připisuje krásné dvě hlavy. Chozy tady bude mít složitou situaci, okolo něj se totiž ocitá hned trojice hráčů týmu Esuba. Savana rozhitován, zbývá mu už pouze 8 životů, ale Pechin i Levy připisují každý po jednom killu a tady už zbývá jenom JKM proti trojici hráčů Esuby. No a čo tu reálne JKM v tejto chvíli môže dosiahnuť? Samozrejme, bomba bude plantnutá a v tejto chvíli už len pravdepodobne safe. JKM tam má k dispozícii ten nižší armor, takže bude ho potrebovať pravdepodobne nejakým spôsobom využiť do ďalšieho kola, ale nakoniec to vyzerá, že bude sa snažiť trošku priplížiť a možno získať ešte tie killy, tie HPčka na SUB vôbec nie sú také optimálne. Už má informáciu, ale nakoniec to bude Savana krásnym headshotom ho pošle z tohto kola von a to je 1-0 pre tým SUBa. Esuba tady splnila svoji povinnost, pokud chce pomýšlet na úspěch na svém vlastním mapiku, musela si připsat tohleto pistolkové kolo. Důležitým faktorem byl tady Martin Pechin Pechoušek, který si dokázal připsat hned trojici killů a nasměroval tak svůj tým dobře směrem k úspěchu. A samozrejme, najdôležitejší krok je teraz neprehrať ten force buy proti Deaglom. Vieme dobre, ako veľmi pekne vedia Deagle štípať a tým pádom aj tým Apex môže narobiť problémy. Napriek tomu, že máme k dispozícii dve AKčka, dva Galilea SMGčko na strane týmu Esuba. No a to na krásny prechod, minimálne teda blogy sa cez ten outside. Ten sa snaží dostať na blízko. To SMGčko samozrejme oveľa efektívnejšie na krátke vzdialenosti. Takže dobrá pozícia pre tohto hráča a ten zvyšok sa zatiaľ pozerá na rampu, tam už je pripravený scout. Nok nebude nakoniec, bude presný, ale nakoniec bude vyhnaný aj zo svojej pozície. Samozrejme, sťahuje sa aj tým Esuba. No, Levy tam dostal hit z té scouty. Nok tam krásne bejtil pro styka, za predpokladu, že by sa Levy pustil dopředu a byl hladový. Že OK, ja mám AKáčko na druhé straně scoutka, tu přece musím vyhrát tyhle ten duel. Určitě by styko swingnul a Levy ho život ukončil. Levy se on naštěstí rozhodl se zastavit a teďka bude svádět souboj s Chozím. Tohle to nemůže očekávat na druhé straně, ale pozor, to je hrozná škoda. Chozí si tady připsal z ničeho nic triple kill a pro Esubu se to druhé kolo tak trošku rozpadá. Okamžite početná preváha, Savana tam ešte dostáva damage, 7 HP na tomto hráčovi, Blogis je ešte síce na stovke, ale momentálne už bude plantovaná bomba na bečkovom site a v praxi to znamená, že retake 1,7 by som to nazval. Savana získava prvú hlavu na Noka, druhú hlavu na Chozyho. Ome, ešte dvaja hráči, 2v2 situácia, o čo si hrateľnejšia. Savana pouze se 7 životy, toho ale teoreticky nemusí vůbec nějak zastavit. Věděli jsme, že Savana si dokáže připisovat headshoty i s tím malým životem, ale pozor, tady je Blogis v 1v2. Bomba už je hodně roztíkaná, Apex tady nemají k dispozici defusky, tím pádem jeden z hráčů tu bude muset stykovat. Je to Styko, který stykuje bombu a Blogis tohleto kolo nakonec získá pro svůj tým, protože na tenhle ten defus Styko nebude mít čas. Vysoko otázne, že keby to Styko podržal, či by to náhodou neprešlo, ale samozrejme blogy s touto zbraňou takisto efektívny ako s každou inou, čiže pravdepodobne by to bolo tak či tak kolo pre Esubu 2-0. Podarilo sa im tesne potvrdiť to vyhraté pištolkové kolo a v tejto chvíli teda posielajú mimo Styka, ktorý zasejvuje AKčko v podstate svojho supera do EKa. No, tady to málem celé popadalo, pretože Chozy byl schopen si potom killu s dílem, sebrat AKčko, které tam dropnul jeden z hráčů Esuby a s tím AKčkem pak se sprejoval hned dvojici Esubáku. Každopádně do třetího kola Apex vybíhají s vlastně víceméně plným nákupem, k dispozici tam je to usejvované AKčko, Chozy, ten si zvolil jako svoji zbraň Famase, ale zbytek hráčů ten už tak ideální zbraně nemá, ale když se podíváme na druhou stranu, ani u Esuby to není nějak snová výbava. Ja som očakával tak trošku to eko, ale samozrejme
nakoniec aj Apex rozhodol ísť do toho Forsu. Mali samozrejme nejaké peniaze našetrené, plus tie zbranie, ktoré kúpili, povedzme si, nie sú tie najdrahšie. Čiže jednoducho palebná sila o čosi vyššia, ako by možno aj Esuba očakávala v tomto kole. Uvidíme v tom prvom strete. Blok ísť na 11 HP, ale to je vďaka šotu zo scouta a k tomu samozrejme aj hečku. Desty už v tejto chvíli na 30, takže čo sa týka minimálne HPček, tak je to oveľa lepšie. Pechin ale bude tradeovať Savanu. V tejto chvíli 4v4 situácia a Chozy bude odhalený, ale krásna reakcia. Nog ešte dokáže aj získať kill na Blogisa. Pechin bude tradeovať, no ale Pechin, ten sa dneska nezdá. Ten je nahajpovaný, ten je celý žhavý do tohto výkonu a v tejto chvíli síce zomiera na JKM-a, ale Desty. Čo ešte Desty môže vymyslieť so svojím Galilom? Desty se tady nachází ve složité situaci, on ale má dobrou pozičku v tom, že má bombu na zádech, má tady k dispozici Galil, má tady k dispozici ještě dvojici utilit, jeden flashbang, jedno HEčko, ale pozor na to, Desty má jenom 30 HPček a na druhé straně vidíme, že Nok už je hodně blízko, Desty to tady bude mít hodně složité, bude muset JKM hodně rychle ukončit a JKM je lepší bohužel pro Esubu a tím pádem Apex získávají první bod. Ty šance pre Destyho tam určite neboli vysoké, ale videli sme, čo kolo predtým dokázal Nox s tým Galilom a bolo celkom možné, že by ten postplant ešte mohol byť ubranený tu, ale samozrejme príde Diffuse a prvý bodík aj pre Apex, čiže nebude úplne to pištolkové kolo potvrdené až do stavu 3-0. Apex tady velice dobře forsnuli, díky tomu, že v tom druhém kole vlastně všech pět hráčů Esuby umřelo, tak ten force najednou dával hrozně velký smysl. Ještě jednou se můžete podívat na to, jakým způsobem to tady Pechin bránil, jenomže to nakonec nestačilo, JKM si dokázal ten spray skrz tu budku pohlídat a tím pádem pak poslal Destyho do velice složité jednavé dvojky, ze které ale vytěžil bombplant, což se dá v tu chvíli považovat za poměrně částečný úspěch. Ale ty finance u Esuby nejsou dostatečné a Esuba je tak nucená jít do Eka. Bombelem by som povedal, že možno bol až to najlepšie, čo mohli dosiahnuť vzhľadom na situáciu a na tú početnú prevahu od Apexu. No ale ako hovoríš, v tejto chvíli Esuba v Eku, samozrejme pravdepodobne sa zmení stratégia na nejaký rýchlejší výbeh. Už nejaké tie jumpíky a prvá utilita poslaná 37 HP na Levim, takže ten si ten granát určite nevychutnáva. No a pozrime sa, čo vymýšľa tým Apex. Zatiaľ minimálne tú informáciu o rampe majú. Ale to bol jeden jediný hráč, ktorý tam preskakoval, takže si nemôžu byť istí, čo sa deje so zvyškom týmu Esuba. A tí sú už zhromaždení a čakajú. Je tam, OK, je tam prvý frag od Styka. Je tam nejaká šanca na výbeh, ale nakoniec Styko, Nauk a Asilion. Toto bola absolútna čistka. Bez obetí na strane týmu Apex. No a stav bude dorovnaný v tejto chvíli na 2-2. Velice dobrý crossfire si tam hráči norské organizaci dokázali vymyslet právě na té rampě. A tohle to je crossfire, který tady budeme vídat pravděpodobně dost často. Každopádně do toho pátého kola už Esuba půjde s plným nákupem. A jsem zvědav, co si tady připravili, protože přeci jenom je to jejich vlastní mapik. Takže očekáváme, že nějaké to ESO z rukávu vytáhnou a třeba nás překvapí nějakou nevídanou taktikou. Vzhľadom na charakteristiku mapy a na supera samotného, tak je veľmi dôležité získavať kola na tej strane. To vyzerá na zhromaždenie predáčkom, možno pôjde o nejaký rýchly výbeh a už je aj dokonca tu. Asilion krásne získava 1-2 fragy, Pechin síce bude tradovať spolu s Destym, ale stav je vyrovnaný v tejto chvíli, pretože Blogi znájde von aj JKM-a. 2v2. Bomba. V tejto chvíli ale není ani na jednom z hráčov a nakoniec Styko využíva túto pozíciu absolútne fantasticky. Blogi spadá Styko a Nok proti Destymu. Ten môže minimálne piknúť bombu, ale nakoniec Nok sa o to postará. Krásny lurk a backstep. No a v tejto chvíli tretí bodík už pre tým Apex. Je to tak, jak říkáš, tretí bodík je oficiálny a hlavne tým Apex bere třetí kolo v řadě, což znamená, že oni budou moci nádherně střádat tu ekonomiku a to je samozřejmě věc, kterou za CT na Nuku hodně potřebuješ. Na druhé straně Esuba je zase nucena jít do nějakého semibáje. My za chvíli uvidíme, že hráči si zvolili 3 Tech-9, k tomu je jeden Deagle v rukách Levyho a Savana, ten má svoji oblíbenou P250. Každopádně k tomu ještě zvolil jeden smoke. Vidíme, že Esuba chce získat kontrolu nad tím outsidem, ale pozor, tady to bude velká farma pro JKM-a. Prvý kill, druhý kill, tretí kill, toto je jeden zásobník a už v tejto chvíli Esuba o troch hráčov ľahšia.
Bogis tam ešte snikuje a snaží sa, ale bohužiaľ tam ho zbadá Asilion. Takže v tejto chvíli už len jeden jediný hráč čas a znova na strane týmu Esuba nažive. Tým bude Pechin, ten sa síce v tejto chvíli už nachádza na Ačkovom sajte, ale nemá k dispozícii ani bombu. Má tam nejakú utilitu, což mu ešte môže teoreticky pomôcť. Bohužiaľ k tej bombe sa už nedostane. Minúta 9 do konca. Bude asi len taká vyčkávacia doba, by som to nazval. Možno nejaký ten frag v prípade, že sa podarí, ale nakoniec nie. Chozy ukončí toto kolo aj zas a znova v prospech týmu Apex. No a toto už je štvorka. Každopádne Esuba môže ísť zas a znova do baju. Takzvané povinné kolo pro tým Apex. Esuba tady mohla jenom překvapit a možná způsobit nějaký ten ekonomický damage. Ještě jednou se podívejte na ten krásný triple kill od JKM. Samozřejmě, když proti vám stojí jenom pistolky, tak je to trošku jednodušší. A JKM si z toho dokonce odnesl ještě quadra kill, takže rozhodně staty na HLTV podpořeny. Každopádně, sedmé kolo už je v plném proudu a Desty se tady vydává na výlet na outsideu. A vzhledem k tomu, že Esuba dobře využila těch smoků a utilit, tak Desty se ocitá až dole před Bčkovým bombsitem, ale Acilion si to hlídá. JKM mezi tím mimo naše zraky popravil Blogise a tohle je 5v4 situace, se kterou Apex budou moci pracovat. Apex zjavně připravený na tento zápas velmi dobře. Čítají tu hru. Každopádně Esuba ještě stále so 4 hráčmi může prekvapiť a môže zorganizovať dobrý útok. JKM na 25 HP, neviem, či to bola utilita alebo nejaký stred na outside. Stiko takisto prichádza opar, ale 4v5 situácia neželá. No a Stiko nachádza Pechina, nakoniec bude dropovať dolu na bečkový site a minimálne má on tom informáciu, kde sa Levy nachádza. Desty nie je schopný vyhrať tento súboj, takisto Levy padá. Savana v tejto chvíli posledný stojací hráč a tu už je Chozy, ktorý si to postráži. Ďalšia krásna hlavička od tohto hráča. No a 5. kolo pripísané na konto Apexu. Každý z hráčů týmu Apex si v předchozím kole připsal aspoň jeden kill a bohužel pro Esubu nikdo takhle úspěšný nebyl a je to zase ten limitní nákup, respektive eko, pardon, ne limitní nákup, ale eko, do kterého musí Esuba jít. Nikdo z hráčů tam nemá ani přes 4000. Pechin, ten si zvolí pro další kolo Tech9 a všichni 4 zbývající hráči týmu Esuba si koupili Deagla. Každopádně vy pojďte podpořit svůj oblíbený tým, protože tady už jde o finálový spot na Tipsport CSGO Bratislava. Napriek tomu, že Apex pravděpodobně vie, co se děje s tými Deaglami, tak Savana nachádza kill na Noka a Apex sa vůbec nehambí využívat ty utility na to, aby jednoducho zpomalovali ty puše. JKM připravený na Blogisa. Na této chvíli už aj informácia, kde sa CCA tým Esuba může nacházet. 4v4 situácia, bohužiaľ Savana nebude schopný piknúť to akáčko, ktoré ulovil. JKM má tú informáciu, Stiko a Asilion idú dopredu so svojimi fragmi, no a v tejto chvíli Pechin a Desty. Dvojica, ktorá musí niečo vymyslieť, Pechin to otvára celkom pekne, bohužiaľ Desty medzi tým zomiera. Pechin bude schopný ešte nájsť aj Stika, takže 1v2 situácia s 12 HP. Praxi znamená, že sa asi skôr pozrieme na ten save AK-čka, nakoľko je tam ešte aj utilita, je tam aj armor, čiže do ďalšieho kola veľmi, veľmi vhodné veci. Já si teda upřímně myslím, že by to tady Pechin klidně mohl zkusit, ale pozor, na druhé straně si to Chozy dokázal pohlídat. Pechin to klidně mohl zkoušet, vzhledem k tomu, že Esuba v tom předchozím kole měla jenom pistolky, tak do tady toho kola by určitě šli s nákupem. Každopádně to čtyřkolové vedení nutí in-game lídra Destyho vzít si taktickou pauzu pro tým Esuba. A já se tě zeptám, co si myslíš, že Esuba musí změnit, aby si dokázala připsat ty plné nákupy, které opravdu už ale musí začít získávat? Musí tam prísť ten moment prekvapenia. Jednoducho momentálne tieto defaulty, zhromažďovanie či už pedáčkom alebo pred rampou, ono je to veľmi ľahko čitateľné od Apexu, kontrolujú aj ten outside relatívne dobre. Takže napriek tomu, že sa tam niekedy proste podarí dostať do toho secretu a na ten spodný bombplant, well, je to väčšinou jeden hráč a tam je už napríklad pripravený Asilion, ktorý si jednoducho uvedomuje, že taká možnosť existuje a je pripravený za tým rohom aj fregovať alebo s tým molotovom jednoducho spomaliť ten push. Čiže Esuba musí vymyslieť niečo prekvapujúce, niečo rýchle. Rýchle možno nie, prekvapujúce určite. To každopádne.
Tím pádem ale my se ocitáme v devátém kole, do kterého Esuba opravdu vbíhá s plným nákupem Blogis. Konečně se svým oblíbeným AVPčkem a doufejme, že otevře kilový účet, našel JKM a tohle to je výhoda, se kterou Esuba určitě bude chtít pracovat a využít jí, protože přece jenom to vedení o čtyři kola není ideální z pohledu české organizace. Chozí jde do agrese a najde tady Levyho. Otázka je, jestli Pechin bude schopný vytradovat. Chozí se ale stihne stáhnout zpátky do áčkového sajtu a Asilion půjde čekovat ten outside. Nikoho ale ze svých protihráčů tam svým sprayem nenašel. A tak za stavu 4v4 půjde Suba do sajtu a Desty si tady připíše dva killy, ale pozor, Nok i Styko tady byli připraveni a je z toho 2v2. 2v2, která nie velmi praje v této chvíli týmu je Suba. Tým majú k dispozícii ešte stále cca 50 sekúnd. Ak sa Blogisovi podarí nejakým spôsobom získať ďalší frag na tom VIP, tak samozrejme bude tam otvorená šanca. Ale momentálne Apex kontroluje po jednom hráčovi každý site. No a v tejto chvíli je to iba na tom nápade, ktorý tam Esuba vymyslí. Samozrejme, na ktorýkoľvek site pôjdu, tak to bude 2v1 v ich prospech. Napríklad toto je Pechin s utilitou v ruke a toto je veľmi veľký problém. Nakoniec Styko bude odstranený Blogisom a takýmto krásnym noscopom, ale tu už je pripravený aj Nok. 1v1, Vipo versus Vipo. Čo sa tu môže ešte udiať? 15 sekúnd dokonca. Tam je tá rotácia na Ačko od Blogisa. Veľmi inteligentný nápad. Bomba bude plentnutá, no a v tejto chvíli potrebujeme, aby Blogis si uvedomil, alebo respektíve dobre prečítal Nokovú pozíciu. Myslím, že to bolo počuteľné a dokonca v tejto chvíli Nok už aj viditeľný. Príde smoke. Přijde smoke a tohle si Nok dokázal velice dobře pohlídat. Díky tomu smoku Blogis musel jít ven, musel se tam jít podívat a Nok to zahrál okolo, což Blogis vůbec nečekal a já mu to nemám za zlé. Tohle to je prostě věc, kterou si hráči týmu Apex dokázali pohlídat. I když to bylo opravdu jenom o kousek, Apex vedou o 5 kol a díky tomu bomplentu si Esuba ale může dovolit další nákup. Ten loss bonus v tejto chvíli už by mal byť absolútne plný, plus samozrejme samotný plant určite tomu pomôže. To sme videli ešte raz nádherný noscope od Blogisa. No a ako vravím, veľmi pekná a inteligentná reakcia od Blogisa s tým v podstate videním na Ačko. Niečo také proste jednoducho potrebujeme aj predtým. Potrebujeme, aby Esuba získavala tie otváračky na svoju stranu, potrebujeme, aby krásne reagovali na situáciu, tak ako sa im to podarilo, takmer podarilo v predošlom kole. No a toto je kolo číslo 10, kde už máme o čo si viac aktivity na strane týmu Esuba. Asilion reaguje na smoke a snaží sa to dierovať svojou M-kou. Každopádne za ním sa ešte v tejto chvíli nikto nenachádza. JKM pripravený na outside a pripravený na akýkoľvek cross domainu. Toto je pekné, Esuba nedáva informácie a tým pádom Apex si nemôže byť úplne istý, kde sa nachádzajú. Teraz už ale Blogis a Asilion sa stretnú, každopádne bez obeti. Blogis príde o pár HP, ale ešte to neznamená absolútne nič. Ale JKM si otevře tohleto kolo killem synem na savanu. Levy to ale dokáže strejdit a získává tak kontrolu pod hevnem, což je pro teroristy samozřejmě velice dobrá pozička. Desty tady dostal rozhitováno v souboji s JKMem a musí tak hledat jiný úhel, ze kterého by mohl být úspěšnější. Ale pozor, JKM je online a připisuje si kill na Levyho, který byl právě v oblasti pod tím hevnem a Chozy. Tento tady bude mít na světě poměrně jednoduché. Proti němu se nachází trojice hráčů, Pechin, Desty a Blogis, všichni tři mají AKčko. JKM se tady mysnul s Destym, ale vidíme, že JKM asi možná tuší nějakou tu neplechu. What? OK, chvíli jsem si říkal, jak je možný, že ho Desty, respektive, že JKM Destyho nevidí, možná hraje 4-3, to by asi dávalo smysl. Každopádně 5 vteřin do konce kola a Desty tady nebude mít šanci na úspěch, je to 8-2 pro Apex. Asilion a JKM sú jednoznačne online, sú nažhavení a tie fragy im tam padajú krásnymi spôsobmi. Čiže jednoducho Esuba buď bude musieť byť úspešná v tých otváračkách, najmä ten JKM, ktorý kontroluje outside, tak ten bude musieť padnúť ako prvý. O to sa samozrejme môže postarať Blogis v prípade, že bude mať AVPčko, ale do tohto kola sa pozrieme na SMGčka a nejaké tie Tech9-y. Asilion už nachádza Pechina, aha, pardon, to už je, to je ešte stále replay, ale každopádne, tá výzbroj bude absolútne suboptimálna pre Esubu a nemôžeme očakávať zázraky. Aj keď Apex s tými diglami dokázali zázrak v hneď druhom kole, čiže jednoducho ten potenciál tam je.
Či sa to ale podarí, tak to uvidíme. Prichádza nádherný Molotov, ale samozrejme aj proti Molotov. Chozy si postráži okamžite dvoch hráčov. Vasilion sa do toho pridá. V tejto chvíli síce Chozy padá na Destiho, ale to je iba jeden trade za troch hráčov týmu Esuba. Na informácia o Blogisovi tu jednoznačne je. Vasilionovi došli sice náboje, ale měl tam svého kolegu Styka, který si s Blogisem dokázal poradit. A Apex tak berou vedení 9-2 a sedmikolový náskok, který tady rozhodně budou moci navyšovat vzhledem k tomu, že Esuba půjde do limitního nákupu. Ale ještě předtím si Desty bere taktickou pauzu, protože přece jenom Apex tady válcují Esubu všude, kam přijdou. Nalijeme si čistého vína. Esuba dokázala vyhrát pistolky, dokázala navázat, ale od té doby jsou to Apex, kdo kraluje Nuku. Povedzme si to tak, po taktickej pauze zvyčajne prichádza nejaká zmena, takže sme zvedaví, čo Esuba vymyslí. Ešte stále má Apex v úvodzovkách len 9 kôl na svojom konte, tá šestka je tam ešte stále potenciálne k dispozícii, no a na tú šestku sa musí naozaj Esuba sústrediť. Čokoľvek pod tým, respektíve 5 je ešte akceptovateľné, čokoľvek pod tým už značne znižuje ich šance do druhej polovice, hlavne napríklad v prípade prehraných pištolí a to si Esuba určite uvedomuje. Určite áno. Každopádne do 12. kola sa nám oba dva týmy rozbehli s plnými nákupy, i když těch utilit u Esuby není to ideální množství, těch smoků ani flashů tam nebude dostatek pro případný nějaký late push, late execute, takže Esuba tady dost pravděpodobně bude chtít zvolit nějaký rychlejší postup. Vidíme, že Blogis a Desty se dostali kousek k secretu, ale vždycky, když se tam Blogis dostane, tak dole na schodech čeká Silion a ten úhel z těch schodů do té chodby, to je tak superior angle, že Blogis by tam musel předvést neskutečný shot, aby si tam s Asilonem dokázal poradit. Já neříkám, že toho Blogis není schopný, ale je to opravdu něco neskutečně těžkého. Stále je to 5v5, i když pár hráčů z Esuby už bylo rozhitovaných a mezi tím, co jsem tady to říkal, si Nok připíše kill na Sevanu. Je to početná nevýhoda. Desty nachádza Blogisa, toto nie je úplne optimálne, pretože Asilon okamžite ešte k tomu celému sa pridá na Destyho, takže toto bol nejaký dobrý mishap a pravdepodobne Blogis vošiel do crossheru. Každopádne v tejto chvíli nažive už len dvojica hráčov. Asilon je pripravený na to, že sa za tými dverami môže niekto nachádzať a je to tak, je to Pechin. No a čo s Levým ešte v tejto chvíli vymyslia? Pechin má k dispozícii bombu na svojom chrbte, ale samozrejme ani jeden site nie je pre nich otvorený. A budú musieť byť veľmi aktívni. Pechín, áno, získava frag na JKM, ale nakoniec čo si toto vyrieši. A Asilion si pripíše aj kill na Pechina. Pozeráme sa na desiatku pre tým Apex. No a tá desiatka už vôbec nevyzerá dobre pre Esubu. A Esuba, čo tam od nich ešte môžeme očakávať? V dispozícii ešte 3 kola prvej polovice. A jednoducho Esuba musí zabrať. Bylo to přesně, jak si říkal, no. Blogis bohužel vlezl svému kolegovi do crossheru ve chvíli, kdy se snažil usmrtit CTčko v Ačkovém mainu. To se prostě bohužel stává. Na druhou stranu tady hrajeme semifinále Tipsport CSGO Bratislava. Tady jde opravdu o všechno a tohle to jsou chvíle, které tě potom, když se na to podíváš zpětně, budou opravdu mrzet. Každopádně Esuba tady má ještě šanci nějakým způsobem zdramatizovat. Neočekávám, že by to mělo být v tomhletom kole, vzhledem k tomu, jaký tady mají k dispozici nákup. Je tady 40 vylepšených pistolek, k tomu v rukách Pechina Mac-10 a Chozy půjde do agrese směrem do Ačkového Unima, nakonec se ale rozhodl zastavit a Nox si připsal double kill, připíše si i Savanu, no a jestli tam vyleze ještě Desty, tak to dost možná bude pro Noka i Ace, nakonec ne, Blogis to denájuje, ale je tady sám v 1v4, proti němu je tady Styko se svojí M4 a tady to Blogis nebude mít šanci zahrát, 11-2 pro Apex. Quad kill pro Noka uzavřel taký ten, ako si to nazval, half-buy pre tým Esuba. No a už len dve kola tejto prvej polovice nám zostávajú na to, aby Esuba ešte nahrábala nejaké tie čísla, nejaké tie kola za tú stranu. Majú k dispozícii plný nákup. Majú určite k dispozícii aj dôvod, prečo si pikli ten nuke a určite majú pripravené nejaké straty. No a ak to tak je, tak jednoducho v tejto chvíli je tá šanca ich použiť a je tá jedna z dvoch posledných šancí ich použiť.
Tady přesně jak říkáš, není na co čekat. Tady už zbývají pouze jenom dvě kola v rámci první poloviny a styko, covid, ne covid, je mu to úplně jedno. Připíše si double kill, Pechin ale také odpovídá se svým double killem. Je z toho 3v3, styko utržil ještě nějaký ten damage, tím pádem v rámci 14. kola bude moc pracovat už jenom z 35 životy. A jde do souboje s Pechinem, docela sebevědomě do toho teďka šel styko i Pechin. Každopádně mimo naše zraky dostal rozhitováno Savana, ten tak bude moci pracovat jenom se 14 životy a dva hráči ze Suby se dokázali dostat dolů k tomu Bčkovému bombsiteu a Savana si plentne bombu za tady ten nukleární reaktor a Nok se svými kolegy bude muset hodně přemýšlet. Tady spotnul Pechina a bohužel JKM si připisuje ještě Blogise, tím pádem se Savana se 14 životy ocitá v téměř neřešitelné 1v3 a je to tak. Styko si připíše 3. kill v rámci 14. kola a Apex jdou do vedení 12-2. Myslím, že ten covid pro Styka bol iba taký bait pre ostatných, že teraz Styko nebude hrať na svojej úrovni a tak, lebo vôbec to tak teda nevyzerá, napriek tomu, že sú tam nejaké teploty a nejaké zdravotné problémy, tak Styko tomuto absolútne páli v tejto prvej mape. No a posledné kolo prvej polovice, Esuba na 5 AK-čkách, utility je tam dostatok, plus samozrejme plný armor, čiže ak chcú ešte niečo vymyslieť, let's go, toto je posledná šanca. No, za stavu 12-2 se rozbíháme do posledního kola první poloviny a Esuba tady má poslední šanci nějakým způsobem ještě zdramatizovat tento zápas, protože za předpokladu, že ta první půlka skončí 13-2 pro tým Apex a ti si pak třeba dokážou připsat teroristický pistolkový round, tak to tady bude se Subou hodně nahnuté. Ono je to s nimi nahnuté už teď, ale ještě pořád je tady možnost comebacku. Blogis, ten to tady otevírá, nádherně si pohlídal JKM a Asilion. Deven do souboje s Blogisem zatím není úspěšný a kdo z koho? Nakonec je to Asilion, kdo si připíše kill na Blogise, ale Pechin společně s Destim připisují každý po jednom killu a Esuba se momentálně vydává směrem do Ačkového sajtu ve 4v2 výhodě, Savana připisuje kill a Chozy v 1v4, ještě koriguje směrem na Pechina, OK, ale přeci jenom, tohle to už Esuba přece musí pohlídat. Bčko je to ta finálna destinácia, kde nám smerovala naša bomba. Chozy nakoniec nedosiahne ani len frag na Savanu, no a končí. Táto prvá polovica stavom 12-3 pre Apex. My sa teraz pozrieme do krátkeho reklamného breaku a po ňom sme späť. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ? A nebo jsi víc na telefonu, než v samotném ději? Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Dámy a pánové, my jsme zpátky. Vy si ještě jednou můžete prohlédnout ty nejlepší killy z toho posledního 15. kola v rámci první poloviny. Savana si tady dokázal pohlídat Chozyho a připsal tak důležitý, vele důležitý třetí bod, protože Esuba si za tu teroristickou stranu nebyla schopná nějakým způsobem vytvořit a nějak zdominovat Apex. Naopak byli to Apex, kteří předvedli, že ta CT strana na nuku jim hodně sedla a teď budou chtít jenom navázat za teroristickou stranu. Pistolkové kolo, Rough Baby, je to tvoje. Vidíme dvakrát duálky na Pechinovi a Savanovi. Samozrejme, Esuba potrebuje ten absolútny skill, ktorý tam určite majú. Potrebuje to CS-kové šťastie, aby sa im darilo. Desty v tejto chvíli nachádza minimálne dvoch hráčov, ktorí tam veľmi rýchlo rašujú. A nakoniec Nok bude úspešný, JKM takisto na Levyho. Toto sa Esube rozpadá okamžite od začiatku. No a Apex vyzerá, že absolútne nechce spomalovať to tempo, ktoré nasadili v prvej polovici. V žádném případě Apex tady dominují. Pechin ale se svými duálkami dokázal odpravit bývalého snipera Ninja Sin Pyjamas, ale tady je nachystaný Styko. Ten si tady připíše další double kill do svých statistik. Momentálně u jeho jména svítí 15 killů. A to je
důležité zmínit, když se podíváme na ty killy, které jsou u týmu Apex, tam celý tým je nádherně vedle sebe. Styko 15, Nok 15, JKM 14, Chozy 14, Asilion 14. Na druhé straně bohužel SUBáci se nechytají. Jediný hráč, který je jako tak je na té úrovni, je teda z této chvíli Pechin, který má k dispozici 14 fragov, ale bohužel 15 smrtí, takže to KD tiež nie je úplně optimálne. No a Asilion nájde ešte aj blogy sa napriek tomu, že teda už to nebolo moc potrebné. Bomba vybuchne. 13 na konte týmu Apex. No a čo urobí Esuba po prehratom pištónkovom kole v druhej polovici? Na to sa pozrieme. Pravdepodobne to bude full eco. Možno tam príde niekoľko málo utility alebo nejaký upgrade, ale v danej chvíli nie je moc čo robiť. No, Esuba se nakonec rozhodla, že půjde do plného eka a jsem zvědavý, jakým způsobem k tomuhletu eku přistoupí trojice hráčů. Ne, tak nakonec je to čtveřice, která se vydává směrem na áčkový bombsite. Desty, ten tady bude hlídat dvířka, Chozy ale vybíhá venkem pomocí těch smoků, které si tam Apex odhodili se, tak Chozy může bez nějakých větších problémů dostat dolů do secretu a JKM se svým kolegou Stykou a dokonce je tam ještě další hráč Nok, se vydávají na rampu, kde nikdo se subáků není, tím pádem Apex si bez nějakých větších problémů dojdou do Bčkového plentu, položí bombu a subáci tam s pěti USPčkama budou muset vymýšlet nějaký složitý retake. Bohužiaľ, v takejto situácii máš samozrejme nejaký ten gamble pred sebou. Gamble tak nakoniec nevychádza. Chozy a JKM si podelia dva fragy každý. No a Blogy síce je schopný tradovať a dokonca aj ukoristiť toho Galila, ale tu už prichádza Nok a ten ukončí toto kolo zas a znovu. V prospech týmu Apex Esuba bude musieť ísť do najlepšieho možného nákupu v tejto chvíli a tak sa snažiť odvrátiť tú 15-ku na strane týmu Apex. Desty si bere taktickou pauzu. A je to správně, protože Desty, jeho tým moc dobře ví, že pro ně je to teď nebo nikdy. Pokud teď nedokážou trošku zastavit tým Apex, nedokážou si připsat ten čtvrtý bod a hlavně potom začít navazovat a neprohrávat už žádné další kola, tak je konec. Protože Apex si tady připíšou 15 a Esuba nebude mít peníze na nákup a případných několik matchpointů, respektive mappointů, by se odvracelo jenom velice složitě. To je absolútna pravda. Vidíme AVPčko na Blogisovi, vidíme 4x M-ku, vidíme armor, vidíme nejaké tie utility. Je to dostatočná firepower na to, aby sa Esuba ešte pokúsila zmeniť dianie tohto zápasu, alebo minimálne prvej mapy tohto zápasu, ale bude potrebovať akúkoľvek podporu aj od vás, od publika, takže dajte im nahlas najavo, že jednoducho stojíte za nimi. No a v tejto chvíli sa pozrieme do kola číslo 18 za stavu 14-3 pre Apex. No, pro Apex je to takový, řekněme, bonus round, vzhledem k tomu, že hned čtveřice hráčů tam má Galily z minulého kola, tak i kdyby se tady náhodou Esubě podařilo tým Apex zastavit, tak do dalšího kola si Apex budou moci nakoupit kalachy a stále ještě Esuba nebude ze všech problémů venku. Každopádně, aby se tady to vůbec mohlo stát, musí si Esuba připsat 18. kolo, ze kterého už jsme odehráli nějakou tu část a Blogis dělá ten první důležitý krok, nádherný opening směrem na Chozyho. Levy musí dropnout zpátky a nakonec jde do agrese, nádherně double kill pro Levyho, ale Asilion stihne ještě stradovat zpátky. Apex se tak ocitají v situaci 2v4, Nok má k dispozici už jenom 22 životů a Apex to tady budou mít složité. S flashbangem si půjde Nok píknout pod Heaven a jsem zvědav, jakým způsobem to tady budou chtít Apex řešit, protože hráči se rozdělili. Asilion tady zůstává jenom s jedním životem a ještě na druhé straně padá Nok, tím pádem Asilion s jedním životem ještě připíše kill na savanu, dobře, ale neříkej mi, že to tady s jedním životem proti trojici hráčů Esuby zvládne. Dúfajme, že nie. Samozrejme, 30 sekúnd dokonca ešte dáva trošku času, ale čo Asilion môže spôsobiť je veľký ekonomický damage pre Esubu a samozrejme v tej chvíli by mohol skomplikovať aj to ďalšie kolo, ale toto bude safe M-ky na jeho strane a pozrieme sa na to, že Esuba si pripíše tú štvorku, no a už v tejto chvíli musí začať nadväzovať. Přesně jak říkáš, musí začít navazovat a žádné další klopítnutí už nesmí přijít. Maximálně jedno, aby si Apex připsali 15. bod, ale potom už žádné další kolo z jejich strany nesmí přijít.
OK. Takže... myslím si, že ten tlak na tej 15 už by bol príliš veľký. Ono predsa len by to bolo 11 map pointov k dispozícii v tej chvíli pre Apex, no a to si určite Esuba nežela. Takže budú sa snažiť čo najviac nadväzovať na toto vyhrané kolo a budú sa snažiť proste Apex nepustiť k tej 15, čo najdlhšie to len pôjde. Esuba musí vyhrát tohleto kolo, aby se trošku stabilizovala v té své ekonomické situaci. Apex do dalšího kola vbíhají s plným vlastně nákupem, i když je to nákup takzvaně do nuly. Nok s Jakem mají k dispozici AKčka. Styko dostal rozhitováno, zbývá mu už jenom 8 životů, ale stále je naživu. A ve chvíli, kdy je Styko naživu, tak je nebezpečný, i když má jenom 8 životů. 8 životov to je ešte iba o jeden menej ako mačka. Samozrejme, každopádne bude Styko dôležitý pre svoj tým. Dôležité je, že je tam stále petica. Tá výzbroj na ich strane nie je až taká optimálna, no a tu už ale prichádza výbeh na rampu a Levi okamžite pada dolu na Bčkový site. Levi stihnu ešte dropnout, odhodil si raději flashbang, kdyby náhodou někdo z protihráčů se rozhodl pušovat velmi rychle, ale podívej se na to, tady se na Leviho chystá hnedka 40 hráčů, s prvním si poradil, s druhým už ne, no k Leviho trestá za tady tu vysunutou pozičku a Apex se pomalu, ale jistě dostávají směrem do Bčkového sajtu, ale oni se ještě pořád mohou rozhodnout, že se otočí zpátky, protože tady zjistili, že za tím plentem se nachází Blogy se svým AWPčkem a to pro Apex může být devastační. 4v3 situácia, Esuba ještě stále na 100 HP na 4 hráčoch, čo sa samozrejme nedá povedať o týme Apex. Otázka je, čo teda vymyslí, alebo áno, tá rotácia je tam ešte stále možná, ale bomba odletela príliš ďaleko do Bčkového sajtu a bude ju treba teda retrievovať. Chozy krásnym spôsobom sa snaží čistiť každý jeden kút, ale to nakoniec nebude dostatočné, pretože Desty a Blogy nájdu ďalšie dva fragy, no a Styko s tými so svojimi 8 HP od samotného začiatku kola už len k dispozícii na nejaký ten damage. Nakoniec nie, Savana si toto postráži a toto je Esuba, ktorá si pripíše 5 a počujeme konečne už aj nejaký potlesk. Určitě si ho Esubáci zaslouží a budou ho potřebovat, pokud tady chtějí pomýšlet na comeback a chtějí tady třeba Apex uštědřit porážku 16-14. Pokud by tady Esuba teďka dokázala vyhrát 11 kol v řadě, bylo by to něco neskutečného. Blogis, ten je rozhodně při chuti, společně s Pechinem patří k těm dvou tahounům. Ještě by to chtělo, aby se probral trošku Savana, ještě aby se přidal sem tam Levi a bude to úplně v pohodě. Každopádně my půjdeme do 20. kola, do kterého nám Apex vbíhají s plným ekem, tím pádem očekáváme, že by si Esuba měla připsat 6. bod bez nějakých větších problémů a hlavně, co by Esubáci měli chtít, je nedropnout žádné zbraně. No, výraz povinná jazda je väčšinou taký dosť riskantný, pretože vieme, čo všetko sa môže stať ešte aj s pištolkami. A uvidíme, aká stratégia príde od Apexu, tam to vyzerá na výbeh na rampu, aj keď dvaja hráči sa ešte stále nachádzajú v podstate pred Unimom. Každopádne, tie pištolky vedia narobiť damage, najmä keď na teba vybehne 5 hráčov naraz, čiže jednoducho aj tam je stále riziko, že Levi by mohol prísť o svoj život, ale v tejto chvíli sa to celé začína. Levi nezískava ani jeden frag, ale nahitováva Asiliona, musí okamžite dropovať. No a Asilion bude síce padať, ale vidíme, že tam bude okamžite zmena smeru a v tejto chvíli Esuba Blogis je tu veľmi v rizikovej pozícii, ale nakoniec podpora od svojho tímu Levi a Desty sa nám prebudzajú a 6 bude pripísaná na konto týmu Esuba. Mně se líbilo, jakým způsobem to tady ale Apex zahráli, protože oni ve chvíli, kdy vždycky šli na tu rampu, tak skákali dolů na Leviho a Levi tento samozřejmě tušil a jeden z hráčů tam za ním opravdu šel, ale ta zbylá čtveřice běžela směrem na Heaven, kde se nacházel Blogy se svým AWPčkem a ve chvíli, kdyby misnul jeden ze svých shotů, určitě by ho to stálo život. Naštěstí pro Esubu ale Blogis byl neomylný a měl tam na pomoc ještě své kolegy Destyho s Levim. Tím pádem si Esuba připsala 6. bod a do dalšího kola půjde s plným nákupem i drobným ekonomickým polštářem, ale na druhé straně bude tým Apex, 29. tým HLTV rankingu. To je neskutečná síla. Každopádne očakávame od nich, že by mali mať aj té stranu na Newku relatívne dobrú a že by mohli dotiahnuť túto prvú mapu do víťazného konca, ale Esuba sa bude snažiť všetkými spôsobmi a všetkými nástrojmi tomuto
predísť. No a do kola číslo 21 sa pozrieme teraz plným nákupom, ako si povedal. A tu okamžite Asilion nachádza Blogisa, to je AVP minus, Chozy na Savanu. Toto je tá palebná sila týmu Apex, no a JKM, ktorý robil problémy aj v prvej polovici. Nakoniec Pechyn ešte aspoň cez smok trošku upraví ten stav. 2v4 je ale dosť nevýhodné množstvo hráčov na strane týmu Esuba. Uvidíme, o čo sa budú v tejto chvíli ešte snažiť. Rozdeľujú si... Dokonca sa nerozdeľujú, oni idú na ten stack, ale bohužiaľ rampa nebude. Ani len blízko tomu Ačkovému sajtu, ktorý v tejto chvíli Apex obsadil. Bomba bola plentnutá, 2v4 retake, myslím si, že nie je reálny. No a tá ekonomika na ten ďalší nákup tam určite bez problémov je. Čiže safe call alebo nie safe call, vyzerá to tak, že Suba si nakoniec zvolí nepokúšať. A nakoniec bude tam možno ešte trošku ekonomického damage, ale JKM prežíva na 15 HP, čiže v tejto chvíli si myslím, že tak ako vidíme tento stav, tak môže aj ostať. Alebo Stiko bude hantiť. OK, takže to je Pechyn minus. A to už je ekonomický damage tej najvyššej úrovni. Nakoniec Nok dokončí toto kolo. Stiko ešte padne na krásny shot od USPčka počas skoku, takže vždycky máme takéto jump highlighty veľmi radi. Ale toto pre Subu bohužiaľ nevieští nič dobré, pretože 15 je v tejto chvíli na konte Apexu, to znamená 9 map pointov k dispozícii pre tento tým. No a Suba má v podstate do or die kolo pred sebou, jednu jedinú šancu na to, aby to ešte s plnou palebnou silou dokázali odvrátiť. Ak sa to nepodarí, tak sa bojím toho, že pôjdeme do mapy číslo 2 veľmi rýchlo. Esuba už nesmí klopítnout ani jednou na svém vlastním mapiku, pokud vůbec chce pomýšlet na to, že nám to pošlou do prodloužení. Každopádně Apex se vydávají poměrně agresivně a rychle směrem na Ačkový bombsite. Stiko, tady bude ale první, kdo padne v souboji s Pechynem, a tohle je drobná výhoda pro Esubu, se kterou určitě budou chtít pracovat, ale pozor na to, JKM vrací, připsal si kill na Levyho, to je dost pravděpodobně hráč, který bývá na rampě, to znamená rampa otevřená, Asilion tady půjde do sajty, připíše si double kill. Dámy a pánové, tohle je 1v4, ve které se nachází Blogis se svým AVPčkem, tady dost pravděpodobně nebude mít šanci a Apex si dokráčí za 16. bodem a seberou tak Esubě jejich vlastní mappik. Bomba je položená, Blogisy, pojď, já ti věřím, to zvládneš, udělej nám z toho ještě drama. Bohužel nehytnul svůj první shot a JKM nám ukončuje mapu Nuke, dámy a pánové. Tohle to je velká škoda pro Esubu. Je to smutný úvod, povedzme si úprimne, a Esuba robila, čo mohla, ale Apex naozaj ako papierový favorit celého tohto turnaja v podstate nedával moc priestoru, nedával moc šanci, dokázal krásne čítať hru, no a Esuba nedovolil v podstate absolútne nič tej prvej polovici. Je to tak, bohužel ta té strana bude Esubu velice mrzet. Přece jenom připsat si jenom 3 kola na vlastní mapiku za teroristickou stranu je něco, co vás do té druhé poloviny hrozně limituje. A viděli jsme, že Apex si pak připsali vlastně pistolkový round, který byl téměř clean and easy. Dokázali pak ještě navázat v tom dalším kole, tím pádem tady můžeme sledovat highlighty, které většinou budou jenom od hráčů týmu Apex, bohužel. Ako si povedal asi v kole číslo okolo tej 15-16, že jednoducho tam boli dvaja hráči na strane týmu Esuba, ktorí sa jednoznačne do ďalšieho diania musia prebudiť. Bol to Levy, bol to Desty, áno, potom sme už od nich videli aj nejakú tú aktivitu, aj nejaké tie fragy, ale bohužiaľ nefragovali ani zďaleka na takej úrovni, čo sa tých kilov týka, ako to bolo u hráčov Apex, ktorí boli fakt, že skoro seberovní. Takže v danej chvíli si myslím, že toto je tá potenciálna vec, ktorá ich môže posunúť ešte na mapu číslo 3 a pomôcť im získať jednoducho map pick svojho súpera. No, uvidíme. Tým pádem my předáváme slovo na Analyst Desk, kde nám určite rozeberú, proč to Esubě tak hrubě nevyšlo. Nám ho stejné, co se aktuálně děje, a proto vzniká projekt eSport pro Ukrajinu. Ty ho můžeš podpořit finančním příspěvkem nebo koupí speciálního trika na podporu válkou zasažené Ukrajiny na odkazu či přes QR kód na tvé obrazovce. Ukažme, že i hráči se umí spojit pro dobrou věc.
Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. První bod na mapě Nuke sice uhrála eSuba, ale pak Apex zařadili úplně jiný rychlostní režim a dokázali první mapu vlastně vyhrát 12-3 první halfu a poté to dotáhnout. eSuba sice ještě lehce dotahovala, ale trvalo. A my si tady rozebereme společně s Kenem to, proč vlastně Apex tady vítězili ty jednotlivé duely. Tak ano, pojďme se podívat na akci od Apexu a to speciálně na Choosyho. Když si to pustíme, tak uvidíme. Nejprve pojďme si shrnout eSubu. eSuba, jak můžete vidět, je připravená před Unimou a to proto, že chtějí útočit na Ačkovej site. Tady můžeme vidět, že Choosy měl před malou chvíli ještě granát a díky tomu novému, nebo respektive už zajetému updateu posílá granát JKMovi, protože hraje agresivní pozici. Hraje tu agresivní pozici a můžeme vidět Levyho s 29 HPčkama nastaveného jít přímo do Ačkového sajtu. Teď počkáme chvíli, Levy za malý moment začne děrovat, nebo respektive dávat si aim duel s tím hráčem za sajtem od týmu Apex. Ale co se stane? Tohle si musíme trochu zpomalit, protože Levy, jak můžete vidět, přebíjí. Není tady žádný support, protože Desty před malou chvíli odešel, střílí do dveří a nemá tady vlastně Levy žádný support. Choosy toho velmi efektivně využije. Když se podíváme, tak jde, zabije Levyho, Levy to absolutně nečeká. Teď se pojďme podívat na tyto dva hráče a jak tyto dva hráči na tuto akci reagují. Tyto dva hráči chtějí hned jít refragnout Choosyho, ale místo toho se rozhodnou střílet do Unimy, protože nevím, jestli tady proběhlo info, že hráč nepušoval dál, nebo tam nebyla byla tam špatná kamera, že z toho Levy nevšiml, ale Pechin za mě tady udělá takovou velkou chybu, místo toho, aby to čekoval, tak začne děrovat tuto pozici. Když to pustíme, tak opravdu se tak stane a dívejte se, co si Choosy dovolí. Choosy zabije Pechina, Desty je hned za ním, takže neměl absolutní šanci reagovat a neproběhla žádná komunikace mezi těmito dvěma hráči, nebo respektive to zahráli možná to bylo trochu unlucky, ale bylo to určitě špatné. Když to pustíme dál, tak uvidíme, že eSuba nakonec toto vyhrála díky klači od Blogise, ale co je důležité, tak díky tomuto play od Choosyho se stalo to, že eSuba přišla o své zbraně a v dalším kole měla velmi omezený buy. A tady to ještě pořád vypadalo, že eSuba dokáže tuhle mapu a začít ten dobrý start do tohohle utkání, ale to, co my jsme tady předvídali, že to bude muset přijít, ten dobrý start, tak se nestalo, protože pak opravdu Apex zařadili. A co ty malý vidíš jako ten nejdůležitější moment toho, že tady začali vlastně eSuba ztrácet jednotlivé body a nedařilo se jim navázat na ten dobrý start? Tam bohužel my jsme viděli, že právě probíhaly ty individuální chyby na straně eSuby. Tam bylo vidět, že zkrátka ten gameplan tam byl, ta strategická, dejme tomu, stránka byla v pořádku, ale opravdu ty hráči dělali individuální chyby, který Apex umí trestat. My jsme hned viděli, že prostě Apex tím, že to je opravdu zkušený tým, je to přece jenom top 29 tým na světě, tak oni opravdu nahned trestali, což prostě eSuby dělal problém. Byl opravdu kladli strašně velký tlak a eSuba mi přišlo, že čím dál víc pak právě tak nějak rupala pod tím tlakem a dělali ještě víc těch chyb, což za CTčka se ale trošku změnilo. Tam jak říkala Miley, protože mně přišlo za ty teroristy, eSuba dělala spoustu chyb, ale ty rotace od týmu Apex na té CT straně, tak oni vždycky věděli dřív, co eSuba udělá, než oni sami a myslím si, že to šlo vidět. Každý hráč si tam pohlídal ty pozice, tady už potom následně můžeme vidět ty highlighty a myslím si, že pokud každý hráč dokáže udržet tu pozici a předtím, než umře, vzít sebou dva, tak je to strašně důležité pro ten tým. A my se zaměříme na tým Apex, protože sice jsme viděli tu krásnou akci Asiliona na závěr, která ukončila tuhle tu mapu, ale bylo to hlavně o týmovém výkonu. Hráči tam měli srovnané fragy snad od 16 do 21. Jednu chvíli tam všichni hráči měli buď 14 nebo 15 kůl, takže tady potvrdíte, že si prostě eSubu jednotlivě rozebrali. Ani tady nebyl potřeba silný individuální výkon. No tak, tam bylo silně zkrátka i individuální, ale i týmový prostě play. Tam bylo ráně vidět, že zkrátka ten Apex
Nedávali moc prostor ty Esobě, tam to bylo těžké. Samozřejmě Esoba dělala chyby, které neměla, tím pádem mohla vyhrát více jako za ty tečka, což bylo opravdu nutné, hlavně na tady tu mapě, ale zároveň Apex Krka předváděli neskutečný solidní výkon. Je to jejich nejslabší mapa a i přesto zahráli, kdyby to byla jejich jedna z nejlepších map. A myslím si, že si nám krásně odpověděl na tu otázku, jestli Apex bude nějak záležet na tom, že Styko právě s nima na stage není. Tady jde vidět, že to je absolutně jedno. Ti hráči mají stejnou, jsou stejně kompaktní, i kdyby tam ten Styko hrál na té stage. Já jsem právě viděl, on měl nějakých 15-5 a tam už mi bylo jasné, že ho to vůbec neovlivňuje tohle, takže... Já jsem špatně není. No a tady jde zkrátka vidět, že všichni od hráčů, od týmu Apex jsou na tom podobně. Ta konzistence tam je a pokud tu konzistenci dodrží až do té mapy, která nás teďka čeká, tak to bude pro Esobu velký problém. Líbí se ti i vstup do té druhé halfy, protože bylo to 12-3, Apex rozjetí. Teď Esoba potřebovala ten bod, aby se to začínalo otáčet, ale Apex do toho vlítli rychlým pistolkovým kolem. Tak byl to ten právě nátlak, který tady Apex dobře zvolil na vlastně rozloženou Esobu a tím se vlastně posunul k tomu vítězství na Nuku. Já si myslím, že určitě, ale ten nátlak byl hlavně za ty CT teroristy, za ty counter teroristy, takto. Tady, když si shrneme potom ty staty, tak můžeme vidět, že ta konzistence u toho týmu je naprosto šílená. Acilo na 21 kilech, Nok 18, Jakem 19, Styko 16 a Chozy 17. Tady se potom podíváme Entry. Entry je v podstatě to samé. Na druhé straně, když se podíváme na Esobu, tak hráči Pechin a Blogis byli takový dva tahouni, ostatní tři jim to trochu trvalo, ale myslím si, že tím, jak prostě zkrátka Apex jsou individuálně silnější tým a ještě tomu zapojili tu týmovou hru, tu taktickou stránku a to, že prostě věděli, co Esoba udělá dřív, než oni sami, tak měli ten plán a dokázali ho uhrát až úplně do konce. Včera Savana předvedl velmi, velmi dobrý výkon. Také se mu v počátku právě nedařilo. Tak bude teď důležité, aby se tyto hráči chytli právě třeba Blogis, který by měl být tahounem té Esoby na mapě Inferno. Protože byli jsme zvyklí, že je tam třeba občas vystřelí jedna ta individualita. Víme, že Blogis dokáže dát i těch 30 kill. Tak bude potřeba, aby se hlavně individuality dali dohromady. Tak u Blogis se mi ale zase líbilo, že on hrál poměrně dost odpovědně ten Nuke, což se u něj mnohdy třeba nevídá. On má rád právě, mě přijde, že mám někdy pocit, že právě musí tahat za každou cenu vlastně svůj tým, protože prostě v tom žil nějak několik měsíců, celý minulý rok. A to je něco, co on už by nemusel tak moc dělat. Samozřejmě jo, furt je potřeba od něj nějaký ten impact, ale právě bylo perfektní vidět, že on prostě nerepíkoval, smoukl si pozici, snažil se nějak z ní dostat, prostě zahrát nějak strategicky. Ten ať pokračuje dál. Pechin, zmiňovala jsem, že by bylo fajn, kdyby pokračoval v tom, co dělá, měl formu od začátku už v pistolkém kole, kde dal 3 kily, tak se rozjel. Je tam potřeba prostě, aby se chytnul asi Savi spíš nebo Levi, aby právě oni nedělali ty chyby, Savi tam krásně už ve druhém kole repíkoval pořád, i když měli vlastně jako výhodu. U Levi jsme viděli, že právě taky to rozhodování zkrátka individuální úplně nebyly na místě. A myslím si, že pokud se jeden z těch dvou hráčů nějakým způsobem probudí ideálně oba dva, tak by to Inferno ještě mohlo vypadat vyrovnanějíc. Se ještě vrátím k Nuku. Nemohla tady na Esobu dolehnout nějaká nervozita lehká z toho, hraješ před diváky a hraješ, no spíše to, že samozřejmě Esoba je zvyklá na tohle, ale spíš to, že hraješ proti takhle velkému týmu. Teď se dostaneš do dvoubodového vedení, sice to samozřejmě v Counter-Strike nic moc neznamená po vyhraném pistolkovém kole, ale mohlo to tady trošku dolehnout na Esobu a potom začaly právě ty první kola ztrácet. Já si myslím, že ten začátek na ně to v podstatě tomu hráči to nedělá nic. Já si myslím, že co na ně dolehlo, tak je potom, jak ztráceli ty kola a je ztráceli zbytečně. To v tom týmu může udělat trošku rychlou frustraci a nedržíte se svého plánu, ale jak říkala Miley, pár hráčů se sobě hrálo zodpovědně a ti ostatní, nebo respektive pár dalších, byly tam ty repeaky a byly tam ty tendence dávat ty openy Apex a Apex to zkrátka krásně využili. A teď máme teda před sebou mapu Inferno, tak co tady bude důležité? Bude to rozebrání třeba obrany týmu Apex či něco jiného, co vidíte jako základní kámen k tomu, aby dokázala Esoba celý zápas otočit? Takhle, momentálně se dostáváme na mapu, která nejsilnější u Apex, kde tam mají vyloženě 76-77% winrate, což je trošku nebezpečné číslo. Zatímco Inferno a Esoby, oni ho nechávají jako decider, ale není to vyloženě mapa, na který nějak extra excelují, ale mají CTčka, takže mají šanci zkrátka opět začít silně. Apex ale mají dost solidní Tčka, takže tam si myslím, že mu úplně nevadí, začne za té stranu, ale na to nesmí prostě Esoba myslet. Já doufám, že mají nějakou přípravu, že vidí právě, co proti těm Tčkám dělat. Pokud zahrajou tu hru i jako strategicky správně, jak jsme říkali, nebudou dělat individuální chyby, tak by to nemuselo být tak jednostranný. Myslím si, že opravdu mají šanci ještě stále vyhrát, protože přece jenom Inferno není jim cizí mapa. Jsme viděli, že Blogis
má furt formu, sice nebyl s 30 fragama, ale prostě fragoval, což na Infernu je samozřejmě výhoda. Viděli jsme, že Pechin fraguje. Mají šanci vyhrát, mají šanci něco mají šanci vyhrát, ale musí být konzistentní stejně jako Apex a tím, že Apex vyhráli tuto mapu, tak mají to momentum na své straně. Tady je důležité, aby se osoba otřepala, šla do té nové mapy úplně jiným způsobem, měla ten plán, který chtějí exekutovat, ale chtějí ho exekutovat hned od začátku a to je důležitý pro ně. Je v tomto momentu důležitý samotný trenér, který, jak víme, je dobrým motivátorem, umí nahecovat hráče, tak co teď Benky předal za nějaké ty informace svým hráčům, aby to dokázali hodit za hlavu a šli do toho Inferna minimálně s tím tady potrápit tým Apex? Tak já myslím, že Benky mentálně už kluky umí tak nějak hypovat, tak doufám, že provedl svoji typickou práci a že mimo to právě si zvládli třeba i něco možná připomenout skrz Apex té stranu, protože tam opravdu, jak jsme říkali, ten stav bude zapotřebí byl silný, to znamená, že bude fakt opravdu zapotřebí, aby uměli reagovat na tu hru Apex, aby dokázali nějakým způsobem counterplayovat, protože adaptovat jinak se, ano. Je to tak, jinak prostě pokud potečou CTčka, tak za CTčka to bude proti týmu jako Apex na Infernu opravdu velmi těžké. Já tady vypíchnu jeden kurz, vybral jsem si tady blogy se, že dá 18 a více kilů, tak schopí se tady a dokáže opravdu svým individuálním výkonem zavelet tomu obratu týmu ESUBA. Kurz 2 tam je. Ale já si myslím, že to za chvíli uvidíme, ale co tady budeme predikovat. Každopádně Blogis musí být určitě na Infernu jeden z těch, který musí efektivně hrát a efektivně prostě dávat advantage tomu jeho týmu, ale myslím, že proti Nokovi to bude těžké, ale nebude to nereálný. No, co my si myslíme, je vlastně tak trochu jedno, protože hráči už jsou ready, takže pojďme na druhou mapu a na mapu Inferno. Pojďme tam. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ? A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději? Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Vážení diváci tu v NTC aréne a takisto doma pri svojich obrazovkách na Twitchi. My vás vítame zas a znova z komentátorského stanovišťa, kde sa budeme každú chvíľu pozerať na druhú mapu medzi týmami ESUBA a Apex. No a Svexaj, od analýz desku sme počuli nejaké tie vyjadrenia o tom, čo by mal robiť coach v tejto chvíli alebo po tej prvej mape. Čo si myslíš ty, že by mal poradiť? Hlavně ať jsou kluci v klidu, protože my už jsme tady několikrát zmiňovali, ESUBA tady může jenom překvapit, může tady jenom získat, od nich se asi úplně neočekává, že by tým Apex dokázali porazit a za předpokladu, že tým Apex bude navazovat na ten výkon z mapy Nuke, kde to byl de facto speedrun, tak se obávám, že tady to semifinále skončí hodně rychle. A to bychom určitě nechceli, chceme vidět dlhé, dramatické a
akciou nabitek CSK. Samozrejme, to nie je úplne na nás, je to práve na našich hráčov, naši observeri si tu na krásne robia srandu v tejto chvíli. Ale už je tu tá príprava na pištolkové kolo, ktorú máme k dispozícii, takže každú chvíľu sa už pozrieme na začiatok samotnej druhej mapy. Pripomenieme si, že je to samozrejme Inferno, no a toto je mapa, ktorú máme radi, ale ktorú majú veľmi radi aj hráči týmu Apex, takže aj na tej strane sa od nich dajú očakávať veľmi dobré výkony. Miley to zmiňovala na analýz desku, zhruba 77% win rate, to je opravdu neskutečná porce. A pokud tady Esuba chce pomýšlet na nějaký úspěch, bude muset za CT stranu vyhrát, myslím si, klidně i 11 kol, protože Apex jsou na Infernu opravdu silní. A i za tu teroristickou stranu jsou schopni vyhrávat kola. Takže pojďme do toho. První pistolkové kolo je v plném proudu. Oh. JKM to tady otvírá, i když byl ve full flashi, dokázal najít kill na levýho Blogis. Tady ještě svádí s JKMem souboj, ale je to Nok, který si připíše Blogisův život na svůj účet. A je to hned v úvodu zápasu. 5v3 a výhoda pro tým Apex v úvodním pistolkovém kole. No a vidíme back z toho banánu od týmu Apex, takže konečná destinácia bude pravdepodobne Ačkový site, ktorý je v tejto chvíli prázdny a bude vlastne takenutý zadarmo. Savana ešte tu nás sa snaží z longu narobiť nejaký damage a darí sa mu to. Dve hlavy posiela na JKM a Noka, čiže stav vyrovnaný 3v3 a toto pre Esubu na ten retake nevyzerá vôbec tak zle. Rozhodně ne, těch utilit tam ale není k dispozici mnoho, a.k.a. žádná, protože samozřejmě v pistolkovém kole se jí moc nekupuje. Bomba byla položena, je z toho 3v3 a tyhle ty postplenty ale budou Esubu hrozně bolet. Chozy, Asilion si připíšou kill, Savana to dokáže ještě skorigovat na 2v1, ale tady je to pro něj neřešitelná situace a Apex tak připisují i další pistolkové kolo. No a prvé kolo teda pre tým Apex a Styko vôbec nevyzerá, že bol akýmkoľvek spôsobom zdravotne či inak spomalený a uzatvára toto kolo práve v prospech svojho týmu. Takže uvidíme, čo sa tu teraz v tejto chvíli stane. Príde tam predsa len teda Force od týmu Esuba. Uvidíme scout, uvidíme kopec Deaglow. Deagle dokážu narobiť damage, takže tie šance tam určite ešte od týmu Esuba sú, ale jednoducho musí tam prísť tá aktivita a hlavne tie aim duely musia ich ísť im s ich smerom, lebo v prípade, že nie, tak jednoducho Apex bude tie kola rolovať, tak ako to už vidíme. Blogy z tejto chvíli nahitovaný, ale dokáže vrátiť damage na Asiliona, takže minus 31, bohužiaľ v tejto chvíli, ale umiera Savana na JKM-a. JKM je opravdu ve formě, ty open fragy tam z jeho strany padají, ať už na jednu nebo na druhou stranu, jaké na jedné nebo druhé mapě. Prostě JKM je hráč obrovského kalibru s velkými zkušenostmi a tady nám to jenom ukazuje. Je z toho 5v4 zase výhoda pro tým Apex, se kterou budou chtít pracovat. Blogis se svojí scoutkou hledá někoho v apartmánech a zatímco Apex se tak jako zastavili a čekají, jestli náhodou o té suby nepřijde counter agrese, kterou by mohli potrestat. Nakonec ale Apex opravdu už vydávají dopředu a Styko tady najde nepřipraveného Destiho. Je z toho 5v3 a vidíme, že na té minimapě můžeme sledovat Esubu, hned celou trojici, která tady přežívá, že se raději uchytí k saveu. To som chcel povedať, že ešte ani bomba nebola plentnutá, toto už bude pravdepodobne safe call, predsa len je tam nejaký ten armor, sú tam aj nejaké tie zbranie, ktoré môžu pomôcť do ďalších kôl. Minimálne ten scout na Blogisovi, ten bude dôležitý, pretože Desti so Savanom, ktorí neprežili toto kolo, pravdepodobne nebudú mať na nejaký extra nákup, upgradeovaná pištol plus nejaká tá utilita, bude všetko, čo budú mať k dispozícii do kola číslo 3. No a tak teraz taká vyčkávačka pre nás, pretože jednoducho ani tým Apex ešte sa nechystal loviť vďaka tomu, že tá ekonomika na druhom, teda v druhom kole nemôže byť vybuildovaná. Čiže jednoducho počkáme si, kým nám vybuchne bomba a pozrieme sa na to, ako si Apex teda pripíšu druhé kolo. Apex dokázali navázat, tohle je samozřejmě velice důležitý krok, pokud chceš pomýšlet na získání několika kolového náskoku. My tady sledujeme potvrzení v grafice, Apex tady opravdu berou druhý bot a uvidíme, co si do třetího kola připraví Esuba, protože jak si ty správně zmínil, ty finance na jejich straně nejsou vůbec ideální. Ještě jednou se podívejte na to, jakým způsobem to tady JKM dokázal otevřít Styko. Ještě jednou kill směrem na Destiho, který vůbec neočekával, že by Styko mohl z těch apartmánů přijít. No a za stavu 2-0 pro tým Apex se rozbíháme do třetího kola, ve kterém Esuba je na plném eku. Jasně, jsou tam ty usejované pistolky a jedna scoutka u Blogise, ale to je oproti tomu nákupu, kterým disponuje tým Apex, opravdu smutné.
No a jeden z hráčov Esuba samozrejme to dal tým kvetináčom vyžrať, pretože ja si viem predstaviť, že aj tá frustrácia sa už trošku musí hromadiť na strane týmu Esuba, lebo jednoducho tie akcie nejdu ich smerom. Destina hitovaný na 63 HP, pretože JKM so svojím Galilom sa opäť pokúša získať ten opening frag na svoju stranu. Apex si bez větších problémů získali kontrolu nad banánem a pro Destiho je to jasná informace. Zavolal si Levyho na pomoc, ten tak rotuje směrem sáčkového bombsajtu právě na to Bčko. Ale uvidíme, jestli se Apex náhodou ještě nevydají na druhou stranu mapy, protože JKM ten je tam dobře napozicovaný na případnou counteragresi, ale pozor, Levy si tady dokázal připsat krásný headshot směrem právě na JKMa a tohle to je výhoda, kterou by Esuba určitě ráda využila. Desty se tam mezi tím nechal bloky sem vyboostit na tu docela dobrou pozičku a Cilion odhodí molotov a teď půjde do souboje s Blogisem. Blogis spadá vzhledem k tomu, že měl k dispozici jenom scoutku, měl toho složité. Levy tady ale také padá, i když si dokázal ještě připsat kill na styka. Chozy navazuje double killem a tohle to bude třetí kolo pro tým Apex. Bohužel ta firepower aj napriek tomu vyrovnanému stavu 3v3, který jsme tam měli ještě před malou chvilkou, nebyla vůbec na straně týmu Esuba, čiže uvidíme, čo tu ještě teoreticky může Savana vymyslet. Bude čekat na nějaké ty exit fragy, ale Nox, Asilionom a Chozim si určitě postraží a budou vědět, kde se dá utekat od toho výbuchu a jednoducho. Další potvrdené pištolky od týmu Apex, půjdeme do stavu 3-0. No a Esuba pôjde do plného nákupu. A toto bude veľmi dôležité, aby nám ukázali, čo reálne budú mať potenciál ešte vymyslieť na Inferne. Je to tak, jak říkáš, Esuba musí teď začít zastavovat tým Apex, musí začít sbírat ty kola, musí si vybudovat tu ekonomickou situaci. Přeci jenom je to CT na Infernu, tady máš poměrně velkou výhodu, jsou to úzké koridory, ve chvíli, kdy máš dispozici utility, ve chvíli, kdy máš dispozici automatické zbraně, opravdu se to drží poměrně jednoduše, ale na druhé straně je tým Apex a tam opravdu performují a fragují úplně všichni. Tým Apex sme videli, že sa dokážu veľmi, veľmi efektívne a rýchlo prispôsobovať tomu hernému štýlu alebo tým akciám a stratégiám svojho súpera, takže tá utilita určite bude podstatná a Esuba bude musieť, predpokladám, že sa budú posielať hneď nejaké tie hečka, nakoniec to bude smoke s molotovom na banan, aby tá kontrola nemohla byť veľmi rýchlo teknutá Apexom, ale Apex pozeraj, čo robí. Oni čakajú ešte dole pred banánom, pretože vedia, že tá utilita tam bude lietať a aj sme to videli, niekoľko heček a niekoľko ďalších utilit už na tom banáne bolo minutých, no a Apex bez straty jediného HP sa tejto chvíli pozerá. No a Styko takto odstraňuje AVPčko z hry. Savana a Desti budú tradovať, takže 2v3 situácia v neprospech týmu Esuba. Nádherný pík od Styka směrem na Blogise, ten tam nedostal vůbec žádnou příležitost zareagovat. Styko, ten tady má trošku problém s tou mrtvolou Blogise, která mu tam trošku překáží ve vizi. Savana tak měl docela dobrou pozičku, kterou ale nedokázal využít. A Apex se v té trojici přeživších hráčů vydávají právě směrem na Ačkový bombsite, kde už Savana stihl zrotovat na longu a teoreticky by tady mohl někoho z hráčů zaskočit. A je z toho double pro Savanu! Tak ten si tady z toho dělá velice dobrou pozičku a Styko bude muset být hrdinou svého týmu. No to byla samozřejmě ještě i bomba dropnutá a Styko v této chvíli 39 sekund dokonca může mať čas aj na tu rotáciu na Bčko. Bolo by to ale veľmi hlučné a bez akýchkoľvek informácií o tom, kto sa na tom sajte nachádza. Takže Styko sa pravdepodobne len pokusí plentnúť kvôli tej finančnej situácii na Ačku. Nemá ani len potuchy, za ktorým rohom ho Savana čaká. Ale stihl ještě fliknout si jen na Savanu a ještě štěstí pro Esubu, že tady byl nachystaný Levy na ten trade, protože Styko tady dokázal Savanu usmrtit a Esuba si tak připisuje vele důležitý první bod a určitě budou chtít na tady ten úspěch navázat. No, potenciálně optimistickejší začátek, jako jsme viděli na Nuku, takže Esuba naozaj musí začat nadvezovat. Nějaký ten nákup na straně týmu Apex ještě bude k dispozici. V případě, že by se ale Esube podarilo zobrať aj toto kolo, tak samozřejmě ta ekonomika by mohla být breaknuta. No ale pozrieme se, co teda vymyslí. Momentálně traja hráči, kteří utekají z Bčka, tam bude utilita na banán, ako je to už zvykom na této mape. Lenže Apex vybieha midom smerom hore a Blogis nachádza prvý kill na JKMa, to znamená, že početná preváha pre Esubu je na svete. No ale Acilion to hnedka vrací zpátky, dokázal si připsat kill na pušujícího Destiho a tohle to by mohla být jasná informace pro tým Apex, že to je hráč z Bčka, tím pádem
se dost pravděpodobně na Bčku nachází už jenom jeden hráč a ve chvíli, kdy tam naběhne tým Apex ve třech lidech, tak to Levi bude mít hrozně moc složité. Pokud by si připsal jeden kill, bude to dostatečné množství? Možná ne. Každopádně Apex si to ještě rozmysleli a ten postup na Bčko se zatím odkládá a vypadá, že Apex se nakonec opravdu vydají se jenom na to Ačko, kde budou mít přesilu 4v2. Vyzeralo to tak, že Apex len stepmi na banáne sa snažili trošku nafejkovať to Bčko, ale v konečnom dôsledku už sú zhromaždení pred Čortom aj Longom. Dokonca jeden z hráčov sa nachádza v samotných apartmanoch. Pechín dáva pozor práve na ten Long, lenže môže byť veľmi rýchlo obeťou tohto píku. Nakoniec nie prežíva, ale 41 HP. No a tu už Chozy otvára na blogy sa. Veľmi nepríjemná situácia. Pechín sám v sajte. Toho síce Chozy nenájde, ale 4v1, keď sa pozeráme čisto na náčkový site. Bomba bude plentnutá dokonca na nok, nájde aj Savanu. Levi ešte bude tradovať, ale bude 1v3 retake na pleciach tohto mladíka. A nakoniec to vyzerá, že predsa len príde k tomu save akačka. Levi správně volí sejvnutí toho AKčka. Přece jenom ta ekonomická situace pro SUBu díky tomu, že nedokázali navázat na to předchozí úspěšné kolo, bude poměrně tragická. Levi bude dost pravděpodobně jediným hráčem, který bude mít k dispozici jednu z těch nejlepších automatických pušek, které nám Counter-Strike CSGO nabízí. Zbytek hráčů dost pravděpodobně bude mít k dispozici jenom možná Famasy, zase ty MP9. I když jsme viděli, že Pechin je schopen i s tou off-meta zbraní rozdat multikill nebo několik damage na vícero hráčů, ale jeho spoluhráči mu tam musí pomoct a musí být schopni tradit. No, v závislosti od toho, ako vyzerá tá finančná situácia, by sa to dalo hrať aj na toho Hero AK a možno si ho prestriedať potom, ako jednotliví hráči, ktorí ho budú mať v rukách, padnú. Ale samozrejme to už necháme na hráčov týmu eSuba. Tí neúspešne, respektíve nepodarilo sa im nadviazať na to víťazné kolo, ktoré tam mali, a 4-1 momentálny stav pre Apex. No a Apex samozrejme na ten nákup majú absolútne bez problémov. Nevidíme tam žiadne VIPO, což na tejto mape môže byť efektívne využívané aj na tej strane, takže uvidíme, či NOK sa rozhodne možno postupom času k nemu prísť. Ale na tej strane druhej vidíme upgrade pištoliek, vidíme jedno SMGčko, no a už spomínané ušetrené AKčko, ktoré bude veľmi dôležité pre akékoľvek šance na úspech týmu eSuba v kole číslo 6. To jedno jediné AKčko v rukách Levyho je napozicováno na Bčkovém sajtu a zbytek, ta čtveřice hráčů týmu eSuba, se nachází před tím Ačkem, no ale když se podíváme na tu minimapu, tak dost možná zjistíme, že za chvilku se Apex vydají právě na to jedno jediné AKčko a Levy to tady bude mít velice složité. Asi Leon tady zkouší štěstí do smoku, kdyby náhodou se tam někdo nacházel, my samozřejmě víme, že za tím smokem nikdo není, asi Leon ale samozřejmě vůbec nemůže tušit. Každopádně čtveřice hráčů od týmu Apex se opravdu vydává směrem na to Bčko a Levi na kofinech tady bude muset řešit hnedka čtveřici svých protivníků. Ještě je otázné samozřejmě při tom, ako Apex dokáže fejkovat, či ten finální útok půjde. 45 sekund dokonca dává ještě čas prerotovat, aj keď si nemyslím, že by Apex išli riskovat nějaké otváraní sajtu, kde vedia, že to může být problematické. No a tu už prichádza všetka ta utilita. Molotový Levi nahitovaný na 78 HP, velmi rýchly výbek. Styko ještě dokonca nachádza Destiho. Levi dobrý nakonec iba na jeden kill. JKM zas a znova ten hráč, který bude trestať akýkoľvek frag a bude tradovať. No a Chauzy ešte naslepo do smoku sa snaží a dokonca sa mu darí, získavaš nejaký ten damage. Každopádne bomba plentnutá a 4v3 situácia, v tejto chvíli už len teda 4v2 v neprospech týmu eSuba. Ten retake je takmer nereálny, blogy pravdepodobne bude sa snažiť zasejovať, Pechín ešte bude čakať na nejaké tie exit fragy, ale tam to bude peťka. Nakoniec ani jeden, ani druhý, bohužiaľ tým eSuba prehráva aj toto kolo relatívne čisto, no a stav bude 5-1. Stav je 5-1, Desty tak volí taktickou pauzu. Zcela správně před tím plným nákupem eSuba si musí sednout, respektive hráči už sedí, ale musí si říci, jakým způsobem k tomu chtějí přistoupit, protože ten začátek utkání jim zase pomalu, ale jistě utíká a Apex jsou opravdu při chuti. Vidíme, že všichni hráči, kteří tam jsou, fragují. Na druhé straně, bohužel na Infernu se ještě nedokázal úplně chytit Pechin. Stejně tak Desty, ten má pouze jenom jeden jediný kill a opravdu je potřeba, aby za eSubu začali všichni hrát, aby všichni hráči hráli co nejvíc konzistentně to půjde, protože proti týmu Apex to budou potřebovat.
A práve Pechin bol minimálne v jednej chvíli tým top fragerom na Newku, takže určite Esuba potrebuje na to, aby nadviazal na tento výkon a samotné prebudenie Levyho Destiho na konci Newku už predznamenalo, že tento Inferno môže byť o čosi lepšou mapou pre Esubu. Každopádne momentálny stav to už nenaznačuje. Vychádza zase znova utilita a zase znova JKM. Bohužel pro blogy se dostal tam Team Flash od svého kolegy a JKM si dokázal poradit i s tou jenom drobnou vlastně částí těla, kterou tam blogy vystrčil. Stačilo to JKMovi, aby tam poslal dostatečné množství damage. Možná mu tam někdo z jeho kolegů pomohl. Desty jde do agrese, ale ta nebude úspěšná. Tím pádem je tady na Bčkovém sajtu za Esubu už jenom Levy, který si stihl sebrat to AKčko a kdyby teďka zkusil tu díru do té zdi, tak tam mohl slavit úspěch, ale Levy nakonec volí raději vyčkávanou a teď, pokud mu tam JKM vleze do krosu, mohl by slavit úspěch. Každopádně Apex se ale možná trošku nepochopitelně vydali na druhou stranu, evidentně jim je to ale úplně jedno. JKM si připíše kill na Levyho a Pechin, poslední v sajtě, to bude mít hrozně složité. Dokáže si připsat kill na Chozího, ale pozor, pozor, tady to je 1v4, ve které Pechin nebude moc úspěšný, protože Styko ukončí jeho život a Apex vedou 6-1. Ďalšie kolo takisto bude veľmi náročný nákup pre tým Esuba, takže šanca na sedmičku veľmi vysoká pre Apex. Jedna vec, na ktorú naozaj musím nejakým spôsobom upozorniť a ktorá mne veľmi imponuje, je práve tým Apex a ich teamplay. Tam je vždy niekto na ten trade, vždy niekto na ten refrag a v tejto chvíli vidíme, že aj keď napríklad Logisovi sa podarí získať ten opening frag, tak či už JKM alebo Asilion, oni sú tam vždycky ready na to, ale som celkom zvedavý na ten Meg v Pechinových rukách a to môže byť celkom aspoň teda content, to nazvíme. Pechin je tam napozicovaný na midu společne s dvojcí jeho kolegu, je to Blogis a Savana, kteří mu budou pomáhat v defenzíve Ačkového sajtu. Nox a Cilionem se tady půjdou podívat, zjistí informaci a Pechin na close range nakonec spadá v souboji s Cilionem. Chozí a Nox, každý po jednom killu. Ačkový bombsite je pod kontrolou týmu Apex a tohle to bude další kolo pro tuto norskou organizaci. Uvidíme, jestli Levy nebo Desty ještě dokáží nějakým způsobem aspoň uštědřit ekonomický damage směrem do týmu Apex, nebo co jiného tady vymýšlet, no, bohužel pro Esubu to tady vůbec nevypadá dobře. Teoreticky Desty s tým armorom by tam mohol sa snažiť ukoristiť nejakú zbraň, ale naozaj tá paletná sila im vôbec nehrá do karát, takže budeme sa pozerať na to, že nakoniec Levy ani len neprežije toto kolo, no a Desty ešte dokonca knife od Styka, tak toto je sol do rany od tohto slovenského hráča a pravdepodobne aj rana trošku do sebavedomia týmu Esuba. Další knife, který nám tady Tipsport CSGO Bratislava přinesl a vidíme, že Styko je opravdu při chuti. Vůbec mu nevadí, že je pozitivně testovaný na COVID a nemůže sedět se svými kamarády a kolegy z týmu Apex na stage. Bohužel je to tak, tady můžeme sledovat kouče týmu Apex, který samozřejmě tomu je dobře, že jo? Tak jeho tým vyhrál první mapu, mapy k soupeře v poměru 16-6 na vlastním mapiku vedou za teroristickou stranu na Infernu 7-1 a na druhé straně Esuba, která momentálně s tím plným nákupem do nuly bude muset uspět. No, pri tom zábere na Styka ma napadlo, že má pozitívny prístup ku všetkému, k životu, k TS-ku aj ku covidu. No ale v tejto chvíli absolútne to na ňom nie je poznať. No. Nákup na strane týmu Esuba, ďalšie kolo, kde jednoducho musia začať robiť nejaké, no, začať získavať niečo vo svoj prospech. Vidíme pasívnu obranu Banánu, ktorá tam absolútne nejakým spôsobom ani len nezískava informácie, možno len vyčkáva. Je to práve Levy a Desty, ktorí sa starajú o ten Bčkový site. No a ten postup od Apexu je v tomto kole trošku pomalší. Traja hráči sa nám zhromažďujú na tom mide a second mide pred Ačkom. Dokonca jedného už máme aj v samotných apartmánoch, takže môže to byť rýchly Ačkový výbeh. Ale Apex väčšinou reaguje na to, čo sa deje v podstate v samotnom kole, takže ak tam príde k nejakému openingu, ako napríklad tu na Nok, mal chvíľočku šancu. V tejto chvíli veľmi blízko sú hráči týmu Esuba. No a vy podpořte tým Esuba, pokud jim fandíte přímo tady v hale, určitě to budou potřebovat. Levy si dokázal připsat opening kill, ale to, co ty si říkal, že vždycky je od týmu Apex někdo připravený na airfrag, se zase potvrdilo. A na druhé straně je to Styko, který si dokáže připsat kill na Savanu. Pechin na 23 životech sám před tím máčkovým bombsitem bude muset jenom čekat na své kolegy, ale obávám se, že Esuba tady bude muset zavolet k saveu.
Stýko nachádza ešte aj Pechina, to znamená o jednu zbraň bude minimálne zasejvované menej. No a ten safe call už prišiel hlavne kvôli tomu, že blogista má k dispozícii to AVPčko a s ním by aj efektívne mohol obraniť ešte túto zbraň vo svojich rukách do ďalšieho kola, ale to jednoducho nebude stačiť. Desty nachádza Choziho, to znamená, že ekonomický damage bude spôsobený aj Apexu, ale ekonomický damage, no ak to tak reálne môžeme nazvať, 8 až 11 tisíc dolárov, alebo respektíve 6 až 11 tisíc dolárov na týchto hráčoch, proste nedáva absolútne žiadne problémy. Blogis nakoniec prežíva, ale ten hunt je stále pre Stika on. On je pri chuti, on chce aj tú poslednú zbraň, alebo respektíve tú veľkú zelenú pušku. Nakoniec Blogis bude ten úspešnejší. Nog nájde Destiho, no a Blogis neusavuje ani len to vypo, asi Lyon sa o to postará. Toto je veľký problém do ďalšieho kola pre tým Esuba. Je to přesně tak, jak říkáš, protože nikdo z hráčů modré krve momentálně nedisponuje financemi na ideální plný nákup. Ještě jednou se můžete podívat na krásný flick od Styka, který si dokázal najít Savanovu hlavu a ještě si tady prolurkoval do toho smoku, kde si získal kill na Pechina. No a tady to se sebou Esubou vůbec nevypadá dobře. Sedmikolové vedení, které tady momentálně ruská organizace má k dispozici a Blogis se svou scoutkou bude muset čarovat. Samozrejme, headshot zo scoutky je rovnako účinný ako headshot z AVPčka, takže Blogis bude mať povinnosť toho celé urobiť, ale Levy nakoniec krásne dva killy na JKM a Asiliona. V tejto chvíli nepomohol ani ten tímový kolega na refrag. No a to už budú minimálne nejaké gany ušetrené, dokonca Pechy nachádza aj Styka, takže takýto nákup a Esuba nakoniec vyhrá kolo. Poďme do toho. No ale pozor, tady je pořád Nog a pořád je tady Chozy. To jsou hráči neskutečného kalibru. Chozy tady půjde do sajty, do souboje s Blogisem, který má tu scoutku. To není vůbec dobrá zbraň na takovýhle close range. Chozy si to tady pohlídá společně s Nogem. Tak dokázali dobít Ačkový bombsite. Je z toho 2v2 v situaci, kdy Esuba měla výhodu 5v3 nebo 5v2 dokonce v jednu chvíli. Je z toho 2v2 situace. Bombplant pro tým Apex a Desty se svým kolegou Levým to tady budou mít velice těžké. Nog i Chozy jsou ready na tenhle ten push. Nog si připíše důležitý opening, ale pozor, pozor, tady to vůbec nevypadá dobře. Je to 9-1 pro Apex. Tak dobře začínalo to kolo. Taková škoda. No, je tu taktická pauza opět před tím plným nákupem ze strany týmu Esuba. Velká škoda, dámy a pánové, podpořte tady svůj oblíbený tým, protože jestli se tak nestane, tak se obávám, že hodně rychle půjdeme hned do dalšího semifinále. To určitě nechceme, chceme tu drámu, chceme tu akciu, no a v této chvíli nám Esuba sice ukazuje, že jsou toho schopní, Levy nakoniec krásne prekvapil na tom banáne a toto je presne, čo si myslím, že tá Esuba musí robiť. Jednoducho prekvapivé pozície, prekvapivé straty, možno trošku viacej agresivity do tej CT strany a jednoducho Apex nemôžeš nechať s toľkým priestorom, lebo keď ten priestor majú, tak ho už z rúk nepustia. Je to tak, je to tak. 11. kolo se nám rozbíhá, oba dva týmy s plnými nákupy, i když samozřejmě u Esuby není úplně maximální využitost utilit, ty finance přece jenom nebyly úplně ideální. Blogis má k dispozici AVPčko a s ním by měl najít nějaký ten opening kill, pokud chce Esuba vůbec pomýšlet na úspěch. A pokud chce sebrat mapy k týmu soupeře, nesmí mu už pustit ani jedno kolo. 8-kolový rozdiel v prvej polovici samozrejme nevešti nič dobré. Asilion bude práve ten, čo bude otvárať aj kolo číslo 11. A to už je v tejto chvíli Bčko len s jedným obraňujúcim hráčom. Prichádza však rotácia od Savany, takže predsa len tam bude mať k dispozícii Levy nejakú tú posilu. Lenže jednoducho tu musia prísť tie aim duely, ktoré Savana vie vyhrávať. Videli sme to v zápase proti Sampi, JKM nachádza Levyho. Savana nakoniec dobrý na jeden frag proti Asilionovi. No a tak trošku zasekaný JKM na svojej pozícii, ale všetká utilita už na bečku rozhádaná. Tu už príde len k tomu samotnému bomplantu a pravdepodobný retake. Ešte Savana môže vyskúšať niečo do smoku, môže prekaziť ten bomplant, ale 40 sekúnd do konca. Ešte dáva aj ďalšie šance týmu Apex.
A bomba ještě nedorazila na site, na to si ještě budeme muset chvilku počkat a to dává sobě trošku čas na tu rotaci směrem na Bčkový bombsite. Chozy už ale bude plentit a div, že tady nedostala skrz ten smoke od Savany. Nakonec s bomplentem úspěšný, tenhle ten molotov bude velice nepříjemný. Chozy padá s podpalbou Pechina, JKM ale nachystaný na Savanu v push. Blogis tam drží ten angle, jakmile JKM píkne, dost pravděpodobně ho to bude stát život. Na druhé straně ale vypomáhá Pechin. Je to 2v2, které se nachází s Tykosnokem versus Pechin a Blogis. Ale pozor, tenhle ten backstep od Styka vůbec nikdo neočekával a je to tak Blogis v 1v2 situaci v sajtě odsmoukovaná bomba. Má tady šanci hitnout Noka, ale je to jenom wallbang a to nestačí. Nok si tak dokáže připsat ten kill na Blogise a tohle to je 10. bod pro tým Apex. Tá zbraň, ktorú chceš najmenej v takejto situácii mať v rukách, je práve AVPčko. Napriek tomu, že Blogis je neskutočne rýchly, tak bohužiaľ tam jeden misnutý shot a ten reload time, ktorý po ňom nasleduje, absolútne ti nedáva nejakú výhodu, dokonca ti môže len a len škodiť. No tu už vidíme tie highlighty, jednoducho tie openingy. JKM a Silion, oni neviem, akým spôsobom by sa Esuba mala pokúšať ich eliminovať, ale mimo toho jedného prekvapivého momentu od Levyho sme v podstate nevideli žiadny recept, ktorý môže fungovať práve na týchto dvoch open flaggerov. No a Silion zase agresívne na tom banánu. Uvidíme, jestli bude očekávať Levyho pozičku. Nakonec sa raději stahuje. Vidíme, že přece jenom se nechce pouštět do nějakých zbytečných soubojů. Moc dobře jsou si hráči týmu Apex vědomi toho, že Esuba tady nemá úplně ideální nákup. Ten přišel v tom kole minulém. Jediný z Esubáků, kdo tady má k dispozici jednu z těch lepších gun, je právě Blogis, který dokázal výborně využít a nachází opening kill směrem na Chozyho. Styko nedokázal refragnout, ale tady je Asilion s JKM na banánu. Připisují si každý po jednom killu a zase vrací tu výhodu zpátky pro tým Apex. Tyko tu bude pôsobiť ako taký lurker, aj keď ten zoskok určite bolo počuť a Blogis bol dostatočne nablízko. Každopádne jeden jediný brániaci hráč, ale tu nakoniec Tyko bude prekvapený Savanou, to znamená, že stav je v tejto chvíli 3v3, HPčka dokonca viac dávajú možnosť do tohto kola týmu Esuba byť úspešný, až na to, že táto brokovnica absolútne nebude mať tú efektivitu, pretože tam tá vzdialenosť je absolútne crucial. No a Savana napriek tomu, že nájde JKM a vyrovná ten stav na 2-2, tak nepredíde tomu bomplentu a pôjdeme sa pozerať zase a znova len na retake. Pro Apex je jasná informace, že jeden z hráčů týmu Esuba se nachází v oblasti Churche, nebo kostela, chcete-li, a Nok si tady pohlídá Blogisův pík. Je z toho 2v1, ve které se nachází mladičký talent Savana, ale ani on nebude úspěšný a je to tak 11. bod pro tým Apex a tohle to je 10kolové vedení za teroristickou stranou na mapě Inferno. To je absolutní devastace. 3 kola do konca prvej polovice a 10 bodové vedenie, to vôbec Esube nesvedčí, ani sa im to určite nepáči, ale každopádne jednoducho tých 70 miest v HLTV rankingu tam je troška vidno, aj čo sa týka toho tímového skillu alebo tých strategií spolupráce, timingov, alebo čo sa týka aj individuálneho skillu. Každopádne Esuba veľký potenciál, určite majú šancu prekvapovať, určite majú šancu byť úspešný. No a tu už v tejto chvíli prichádza aj otváračka od Levyho tentokrát na Asiliona. JKM nebol v dostatočnej blízkosti na refrag, takže taká jedna chybička sa vlodila, ale on si po ten refrag príde. JKM sice dostal nadingováno od cesty od Levyho, akorát, že to nestačí. Všichni, kdo hrajou Counter-Strike, moc dobře ví, že z té stlumené M4 nestačí jenom jedna rána do hlavy, ale je potřeba přidat ještě druhou minimálně do těla. A to se bohužel Levymu nepodařilo. Je z toho tak 4v4. Desty i JKM nemají úplně ideální počet životů. Na druhou stranu JKM tady má ve svých rukách AVPčko, takže ty životy ho teoreticky nemusí žádným způsobem limitovat. No a Apex, to vypadá, že se vydají směrem na Bčko. Bombsite, kde na ně čeká dvojce obránců, je to Blogis, nevím, kdo je ten druhý hráč, protože hráči tam stojí tak dobře na sobě, že to vůbec není poznat. Každopádně Blogis oflešován, misuje první shot, misuje i druhý shot, tohle to může být opravdu průšvih pro tým Esuba. Nok si tady naprosto v klidu plentne bombu a je to 4v4 situace a Esuba tady už není na co čekat, musí jít do retakeu. Samozrejme, bude tam treba trošku trpezlivosti, kým tie utility a hlavne ten smoke
vyprchá, ale nakoniec to vyzerá tak, že Esuba dokonca nepôjde do tohto retakeu. Toto bude, prosím pekne, safe call od nášho československého, respektíve čisto českého celku, ak sa nemýlim. Savana je jediný slovenský hráč. Okay. Takže československého celku. No a pozrime sa na to, čo teda vymyslia do kola číslo 14, kde budú mať k dispozícii teda aspoň nejakú tú palebnú silu. Dve AVPčka. Či to bude recept? Samozrejme, to neboli kúpené AVPčka, to boli ukoristené. Čiže ja si myslím, že ak tam je nejaká šanca, treba to určite vyskúšať. To určite áno, ale vôbec bych sa nedivil, kdyby tady prišla další taktická pauza od kouče Esuby Benkyho. Přeci jenom Esuba tady dostává na frak a do 14. kola půjde s tím zmiňovaným double AVP setupem. Utilit je tam samozřejmě dost, díky těm třem usejovaným zbraním si tady Esubáci mohou koupit veškerou utilitu, na kterou si jenom vzpomenou. Každopádně my už půjdeme opravdu do toho 14. kola a uvidíme, jestli ten double AVP setup bude ze strany týmu Esuby slavit úspěch. Majú jedinečnú možnosť a pravdepodobne aj poslednú v prvej polke to dokázať a ukázať. Každopádne Pechín dostáva nahitované na 42 HP, to vyzeralo ako damage z utility. Blogis misuje prvý shot, ktorý bol ale samozrejme veľmi náročný. No ale Styko ten svoj prvý už nemyslí, bude nahitovaný na 9 HP, ale Desty v tejto chvíli padá 5v4. Momentálna početná prevaha pred tým Apex. No, Pechín tady ale nachází nádherný timing shot, i když oflashován dokázal získat kill směrem na JKM a vrací, tak situaci na serveru zpátky do 4v4. Nox se svými kolegy ale je opatrný postupovat dále tím banánem. Vidíme, že už i Chozy se tam vydává, mezi tím si Pechín dokázal připsat další kill směrem na Siliona. Tohle to opravdu vypadá dobře pro tým Esuba. Styko rozhitovaný z toho soube z apartmánu tady jde dopředu a bude doufat, že najde některý z killů a vrátí tak situaci na serveru zpátky do 3v3. Na to si ale ještě chvilku počkejme. Odhození utilit, že by pak opravdu přišel execute směrem na Bčko. Chozy půjde píknout asi až po tom flashbangu a půjde do souboje s Pechinem. Pechin misuje svůj shot. Chozy pušuje skrz, ale nebude očekávat Levyho ve smouku. Oh. Je to tak. Levy, Savana si připisují každý po jednom killu. Je tady Nog v 1v2. Ten si dokáže najít Levyho, ale tohle to je složitá situace pro bývalého hráče Ninja Sim Pyjamas. On samozřejmě zkouší fejknout, ale Savana si to pohlídal. Esuba tak bere druhý bod a ještě nám to trošku dramatizovala. Takže vyzerá to tak, že double AVP, ktoré nebolo očakávané týmom Apex, mohlo byť aspoň do tohto kola tým receptom na úspech. Každopádne posledné kolo prvej polovice je pred nami, no a do ňoho Esuba pôjde samozrejme už len s jedným AVPčkom. No a každopádne 4 AKčka, teda 5 AKček na strane týmu Apex. Tamto AVP prítomné nebude napriek tomu, že tie financie tam boli. Čiže je to vyslovene voľba tohto týmu, no a uvidíme, čo sa im v tejto chvíli podarí. No, každopádne je to second mid. Toto bude pravdepodobne rýchle Ačko. A pritom ako efektívne je tu využívaná utilita, ale Blogis a Pechín, nádherné dva openingy, takže Esuba sa nám prebudza. Nakoniec ani Styko nedokáže fragovať a v tejto chvíli 2v5 Esuba v plnej petici k dispozícii do kola číslo 15. No a hádam si pripíšu ešte tú povestnú, alebo teda tú povinnú trojku. Musí. Pokud tady chtějí ještě pomýšlet na úspěch, pokud chtějí zdramatizovat celé semifinále Tip Sport CSGO Bratislava, musí vyhrát všechna kola, které teďka budou následovat a hlavně na začátku druhé půlky musí vyhrát Pistorant. My to tady nebudeme déle zdržovat, dáme si kratičký reklamní break a za maličkou chvíli jsme zpátky. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ? A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději? Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. Největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů.
Dámy a pánové, my jsme zpátky. Vy zatím sledujete highlighty z posledního kola první poloviny, které skončilo stejně jako na Nuku 12-3 ve prospěch týmu Apex. A za maličkou chvilku se nám hráči rozběhnou do čtvrtého pistolkového kola a Esuba tady musí vyhrát. To je povinný round pro nich. Ak chcú mať ešte nejakú šancu, pretože na Inferni zase za tie tečka sa dá. Povedzme si úprimne, pokiaľ máš pripravené straty, pokiaľ dokážeš agresívne zahrať a vyhrávať tie aim duely, tak v tej chvíli sa ešte stále dá. Esuba sa rozbieha takým default spôsobom. Jeden hráč sleduje second mid, dvaja hráči sú už v tejto chvíli na baráne a dvaja zhromaždení pred v prípade nejakej prichádzajúcej utility. No a zo strany týmu Apex vidíme troch braniacich hráčov na bečkovom bombsite a samozrejme dvoch v blízkosti Ačka. Každopádne, taký malý default pre nás, pomaličký začiatok. Toto je jedna z výhod mapy Inferno. Keď chceš mať pomalý začiatok, tak môžeš, nemusíš nič rašovať. Tam tie informácie sa dajú získavať jedným alebo druhým spôsobom. Každopádne tu na ale Apex žiadne informácie nedáva, ale Blogis nachádza okamžite hlavu JKM-a. To znamená, že otváračka pôjde v tejto chvíli na stranu týmu Esuba, len či si uvedomia, že sa tu nachádzajú ešte stále dvaja hráči. Krásný vante pod blogy se směrem na JKM a do dárku, ale pozor, Esubáci už se tady rozbíhají do sajty. Tyhle ty utility by teoreticky mohly bolet. Nok na newboxu nenajde kill na savanu, Levi si to dokáže pohlídat, blogy se ještě naváže, Pechin přidá další kill a tady zůstává Sticho, který sice zabije Pechina, ale v 1v4 nebude mít šanci na úspěch. Neříkej mi, že to tady Sticho zvládne, to by bylo něco neskutečného. OK, první kill by tam byl, tak co teď? Dokáže si připsat kill na blogy se? Ne. Logi si to pohlídá. Tak jo, Esuba tady činí ten první nejdůležitější krok do druhé poloviny, vyhrává pistolkové kolo a uvidíme, jestli Apex teďka půjdou do Forsu nebo raději zvolí full eco. Tak myslím si, že dává zmysel i skludně aj do Forsu vzhledem na to, jaký velký náskok mají, takže se budou snažit nějakým způsobem zabránit tomu, aby Esuba vůbec dokázala buildovat nějaké momentum. No, ale toto bylo jednoznačně krásné kolo. Levi, Blogis, Pechin, veľa hráčov si z toho týmu podělilo tie kily, to znamená, že trošku si zdvíhají aj to svoje strelecké sebavedomie a to budou určitě potřebovat do dalšího diania. To určitě ano. Vidíme, že tým Apex se rovnou ve čtveřici hráčů vydal na Bčkový bombset, jako kdyby čekal, že se tam Esuba vydá nějakým rychlým způsobem. To se ale neděje. Esuba jde pomaličku po lehoučku, chce si pohlídat veškeré úhly. Savana tady půjde do souboje a bude úspěšný. JKM padá. Desty si také připisuje důležitý kill. Je z toho výhoda pro jeho tým. Sticho ale vrací směrem na Levyho a je z toho 3v4 z pohledu týmu Apex, který stále brání ve dvou lidech Bčkový bombsite, zatímco se Esuba vydává na druhou stranu mapy, kde je v pitu Nok se svým díglem a ještě stále by mohl udělat nějaký ten damage. Misuje většinu svých kulek, Pechinále rozhitoval aspoň na 11 životů. Nok tady dělá hrozně moc damage a tohle to je další team kill. Další team kill od Esuby. Myslím, že v skupinové fáze a v Decidery jsme mali jeden za celé ty tři dny. Tu už vidíme dva v průběhu jedného zápasu, ale nič to nemení na fakte, že Esuba má plentnutou bombu, má k dispozícii minimálně početnou prevahu, keď už nie prevahu v HP, 3v2, čiže Asilion a Sticho nebudú sa ani len pokúšať, budú sejovať ten armor, budú sejovať tú utilitu, ktorú majú k dispozícii a bude to peťka na strane týmu Esuba. Esuba si připíše důležitý pátý bot a bude moct nějakým způsobem budovat tu svoji ekonomickou situaci. Na druhé straně Apex si usejvují v rukách Asiliona Galil a vzhledem k tomu, že do dalšího kola určitě nebudou mít na nákup a nedávalo by smysl jít do toho limitního nákupu, tak Asilion by mohl být hrdinou svého týmu a okolo něj by to Apex mohli zkoušet zahrát. Každopádně ještě jednou se podívejte na to, jak to tady Savana celé otevřel. No a tady Nok se snažil sebe víc, tak bohužel se mu to nepodařilo a Savana tam zaplatil svým životem za tu agresi srem do toho pitu, ale asi mu to nevadí, protože Esuba si to kolo dokázala připsat a my tak půjdeme do 18. kola za stavu 5-12 z pohledu týmu Esuba. A Apex naozaj zasejovaný Galil k tomu USPčka 2 Deagle, čiže pekný stack, určitě budu mať trošku jinou obranu, strategiu, ktorá ale Asilionovi určite nebude vychádzať, takže táto agresivita na banáne sa absolútne nevypláca. Savana si pripíše ten opening, no a Esuba môže zasa znova začínať toto kolo s početnou výhodou.
Logis s Destym se vydali do midu a Desty si tady připíše double kill. Pozor ale na Nouka, který tady našel hlavu Destyho, ale Pechin dokázal vytradovat zpátky. Na druhé straně poslední naživu JKM si ještě dokázal utapovat Savanu, ale tohle to je šestý bod pro tým Esuba a správně podpoříte tento tým, protože my tady ještě nechceme jít do konce, respektive my chceme vidět tu třetí mapu, chceme tady vidět pořádné drama, od toho tu jsme. Je to přesně důvod, proč toto robíme. Ještě jednou double kill z Destyho produkce. Poslední kill, který nám přinesl Levy. No a do 19. kola se nám oba dva týmy rozbíhají s plným nákupem a tohle to bude kolo, které nám hodně napoví, jakým způsobem tady Apex budou královat nebo nebudou za CT stran. No, častokrát jsme v poslednom období vydávali právě ty té strany jako rozhodující na Inferně, to znamená, že Esuba dobrý začátek a v případě, že se jim podarí nadviazať aj prvým full buy round kolom, buy roundom, v tomto případě, tak by ještě mohli naozaj velmi rýchlo začít potom doťahovat Apex, ale každopádně zase a znova sa bavíme o týme Apex. Favorit tohto turnaja a jednoznačně ukazuje, že ten individuálny skill je fantastický. Jasilion tentokrát otváračka na Savanu, ten ho so svojou pozíciou neprekvapil. A Esuba tak bude musieť toto konkrétne kolo začínať, bohužiaľ v početnej nevýhode 4v5. Desty tam mezi tím dostal drobné héčko pod nohy a padá Levy i Blogy. S JKM připisuje triple kill skrz smoke, tak to je neskutečná smůla pro Esubu. Celé to završí Styko a tohle to je 13. bod pro Apex. Úplně za 3 vteřiny hotovo. No a pozrieme sa na tie financie. Pechin tam má k dispozícii nákup, môže tam dokonca dropnúť jedno AK-čko. Zvyšok týmu bude musieť upgradeovať pištolky alebo obetovať či už nejaký ten armor. Oh, OK, takže dokonca sa nám tam bude nachádzať na blogistovaní aj AVP-čko, což je efektívne využitie Pechinových financií. No, ale je to do or die. Je to nákup takmer do nuly, respektíve do nuly na troch hráčoch, takže budeme sa musieť nejakým spôsobom presvedčiť o tom, že to AVPčko tam malo zmysel a Blogis bude musieť byť efektívny a úspešný. Hlavně je to jedno z těch posledních kol, kde ještě Esuba může nějakým způsobem zdramatizovat vývoj tohoto zápasu a Savana, jako kdyby to vyslyšel, jde dopředu, ale zas a znova je tady JKM, který si připíše double kill a ještě vysílá damage směrem do Blogise. To je neskutečné, v jaké formě se tady představuje tento veleskušený borec. Je z toho 4v3 pro CT stranu, to je samozřejmě obrovská výhoda. Desty je odsmoukován, tím pádem se nedá úplně očekávat, že by šel skrz, protože dost pravděpodobně na něj bude čekat jeden ze dvojice defenderů a Styko tady nenachází ten dobrý timing, ale dokázal si pohlídat Destyho, který vyskočil z těch apartmánů. Pechin Styka sice zabil, ale Chozy to vytradoval celé zpátky. Poslední naživu za tým Esuba je tady Blogy se svým AVPčkem, ale vzhledem k tomu, že tady na něj čeká dvojice, no a JKM nebude slavit úspěch a Esuba je ve velkém problému, protože nemají na nákup. Nemajú na nákup a stav je 14-6 pre Apex, čož v praxi znamená, že v prípade, že absolútne neprekvapia a nejakým spôsobom zázrakom nevyťahnú nejakú trumfovú kartu zo svojho rukáva v kole číslo 21, tak sa budeme pozerať na niekoľko, potenciálne až 9 matchpointov pre tým Apex. A to je opravdu velká porce. To je velká porce a nejsem si jistý, že by tady Apex chtěli trovovat a pustit se do nějakého dramatu. Blogy sice otvírá, krásná hlava směrem na Nouka, Styko, ale zase vrací. Zas a znovu je to prostě ve chvíli, kdy Esuba dá kill, hned z druhé strany přijde refrak od týmu Apex a Asilion si tady zase na farmí double kill. Je to 2v3, ve které se nachází Blogy s 8 životy, Levy s 62. K dispozici má Levy jenom Deagle, takže pokud někde náhodou nenajde ležící zbraň, bude to mít opravdu složité, protože proti němu je trojice hráčů. Všichni tři mají k dispozici automatickou pušku s tlumičem a tady to má Esuba hrozně složité. Blogis nakonec bude najdený a Levis bez zbraně v ruke vychádza do crosshairu Styka. Tam viac menej není šanca. No, Styko nemusí mať na tebe crosshair na to, aby ťa trafil a keď už mu toto ešte takýmto spôsobom uľahčíš, tak bohužiaľ 15 na strane týmu Apex, no a Esuba zvoláva síce taktickú pauzu, ale povedzme si realisticky 6-15, 5 AK-ček k dispozícii, je tam nejaká tá utilita, není to úplne full, ale dajme tomu, no bude musieť prísť, ani si neviem predstaviť čo.
9 match pointů. To je neskutečná porce, se kterou tady tým Apex bude moc pracovat, zatímco vy sledujete Asilionův skill, jel se sprayovat hned dva hráče. Styko si tady pohlídal Levyho a tím tak uzavřel 21. kolo. My tak za stavu 6-15 z pohledu týmu Esuba půjdeme do dost možná i posledního kola tohoto prvního semifinále. No, Esuba dúfa, že nie. My takisto dúfame, že nie, ale samozrejme je tam aj tým Apex, ktorý by to chcel uzavrieť v čo najkratšom čase a mať pred zajtrajším grand finále potom k dispozícii čo najviac času na odbiehať tréning. No, nič to preto uvidíme. Dokonca uvidíme veľmi pozitívny začiatok od týmu Esuba. Savana tam nachádza Asiliona a JKM tam zjavne nebol na trade, ale Styko je k dispozícii na druhej strane mapy a nachádza Destiho. Tu už ale Pechin pripravený a vynikajúci timing. Styko padá, to znamená prevaha početná 4v3 momentálne pre Esubu. A je potřeba to využít, je potřeba, aby tady Pechin přesně tak, jak našel Chozio, ho našel a tím pádem se Esuba může vydat směrem do háčkového položiště, kam už stihl zrotovat JKM a od něj už jsme několikrát viděli, že je rozhodně schopný se sprayovat několik hráčů, ale Levy si to tady dokázal pohlídat, tím pádem ještě jsou tady nějaké naděje pro tým Esuba, Levy v klidu plentne bombu, na druhé straně Nok nebude chtít jít do tohoto retakeu 1v4 se svým AVPčkem, by tady opravdu neměl šanci na úspěch a Bogis ukončí jeho život, tím pádem je tu 7. bod pro tým Esuba a ještě stále je tady naděje. Na Blogis dokonca to AVPčko ani nebude musieť kupovať, pretože Noku ho takýmto krásnym spôsobom doniesol. Áno, Esuba potrebuje ten hype aj od vás, takže akokoľvek hlučný chcete byť, tak hráči majú tlmiace sluchátka, takže len do toho. Každopádne Esuba v tejto chvíli teda pripisuje ďalšie kolo na svoju stranu. No a Apex bude mať ešte na jeden nákup. Ak sa teoreticky podarí Esube vyhrať toto kolo, tak samozrejme breakne aspoň na jedno alebo dve kola ekonomiku pre Apex a to by mohlo znamenať už aj to doťahovanie sa možno na tú desiatku. No, Esuba tady ale má před sebou ještě hrozně moc práce a co je na tom všem nejhorší, že Esuba už nesmí ani jednou zaváhat. Ty zaváhání si vybrali až doteď, teď už nesmí přijít ze jejich strany žádná chyba. Chozy si tady shoulder píkuje, nakonec se rozhodne stáhnout na ten long a odsmoukuje si mid. To je samozřejmě věc, která postup Esuby hodně zpomalí. Chozy tady hledá náhodou nějakou agresi směrem do apartu, ale nikoho tady nachází. Nok leguje Pechina a tohle je damage, se kterým by Chozy mohl počítat, protože Pechina zabíjí a je z toho 5v4 výhoda pro tým Esuba, pro tým Apex, pardon. No, bohužiaľ nie je to pre tým Esuba, to je veľmi, veľmi smutné pre nás, no ale každopádne ešte stále 4v5 znamená, že v praxi môžeš prečísliť a dokonca Blogis vyrovnáva tento stav na 4v4, Styko padá, takže táto situácia je razom vyrovnaná, pozri sa na to, Desti prekvapí aj Noka, 4v3 situácia pre Esubu a Esuba môže útočiť, Desti, pozeraj na to, tento borec sa nám prebúdza, získava druhý kill, pridá sa aj Levy, no a JKM, posledný stojaci 1v4, tie HPčka na strane týmu Esuba sú úplne tragické, ale JKM nakoniec nebude schopný ani len proti Levymu, takže to bude ďalšie kolo pre Esubu a ekonomika Apexu v tejto chvíli zlomená. Ekonomika je zlomená, tým Apex tedy bude muset volit nějaké vylepšené pistolky, jestli vůbec, protože my vidíme, vy bohužel ještě ne, že čtveřice hráčů tady nedisponuje ani $2000, což prostě pokud chceš mít v dalším kole na nákup, tak si ty $2000 musíš prostě nechat, ať chceš nebo nechceš. Tím pádem tady Esuba rozhodně může pomýšlet na získání 9. bodu a to je samozřejmě stažení, které tady rádi vidíme, drobná dramatizace zatím toho speedrunu, který tady Apex předváděli. No a podívej se na to, Levy společně se Savanou tady pozbírají trojici killů, Styko s Nokem rozhitování, takže tady se od nich asi nedá očekávat nějaký velký úspěch v rámci 24. kola. A my už tak za maličkou chvilku půjdeme do kola dalšího, do kterého ale Apex určitě půjdou s plným nákupem. Je tam samozřejmě potenciál, vďaka tomu, že Chozy mal $3000 před tímto kolem, je tam potenciál aj na to vypo. Či tam reálne príde, tak to bude závisieť od týchto hráčov. Nakoniec to bude 5x MK, radšej si zvolia hráči mať k dispozícii tú plnú utilitu. Každopádne, veľmi dobrý výkon od Esuby. Nebolo to úplne čisté, Levy tam síce prišiel o život, ale to až taký veľký rozdiel neurobí. Takže do kola číslo 25 ideme s Apexom, s plným nákupom. No a ďalšia šanca pre Apex ukončiť túto mapu a pre Esubu zdramatizovať ešte priebeh Inferna.
No, vy jste dost možná i zaregistrovali možnost si vsadit na tým Esuba v kurzu 60 a JKM to jenom potvrzuje, proč je ten kurz tak vysoký. Připisuje si naprosto insane double kill po tom, co jeho kolega Asilion odhodil flash směrem na banána. Oba dva Esubáci byli úplně slepí. No, tady připisuje kill na Destiho a dámy a pánové, tohle je dost možná konec prvního semifinále. Esuba sa ešte v dvojici bude snažiť Levitum a pozíciu, z ktorej môže prekvapovať, ale pozeraj na to. Toto je čítanie hry, ako sa patrí. Nox spolu s Chozim to tam jednoznačne riešia. No a Pechin, posledný stojací hráč. Bomba na svojom chrbte, ale bohužiaľ tu má pred sebou dvojicu JKM a Asilion, ktorá bola v podstate neprekonateľná stena celé to inferno pre Esubu a uvidíme, ako veľmi tam ešte môže narobiť Pechín problémy. No bohužiaľ, tiež sa obávam toho, že toto už nie je odsúdené na úspech. Pechín tady padá, je to tak. Tým Apex je tak prvním finalistou Tipsport CSGO Bratislava a Esuba tak bude muset čekat na svého soupeře v souboji o třetí místo. Každopádně si myslím, že kluci na sebe můžou být hrdí, přeci jenom tady aspoň trošku dokázali ten závěr mapy zdramatizovat, ale buďme k sobě upřímní, Apex si tady přejeli rozdílem třídy. Inak by sa to ani nedalo povedať, je to absolútna pravda. Bohužiaľ, ja sa ešte naviac som taký o to smutnejší, že toto je môj prvý offline komentár všeobecne. A dokončiť ho takto neúplne pozitívne dáva trošku zabrať. Každopádne Esuba bude mať pred sebou ešte samozrejme aj duel o tretie miesto, kde sa budú stretávať s jedným z tímov, ktorý sa v podstate vyvrbí z toho duelu, ktorý bude nasledovať. Čiže Sinners a Enterprise, tam môže byť tento zápas ešte veľmi veľkým zážitkom. Ale to si už musíme počkať na toto celé. Na to si určite musíme počkať, ale nebudeme čekať dlouho, pretože my práve predávame slovo na náš analyzdesk, ktorý si rozebere tento zápas a pripravíme sa na ten ďalší. Není nám hostejné, co se aktuálně děje, a proto vzniká projekt eSport pro Ukrajinu. Ty ho můžeš podpořit finančním příspěvkem nebo koupí speciálního trika na podporu válkou zasažené Ukrajiny na odkazu či přes QR kód na tvé obrazovce. Ukažme, že i hráči se umí spojit pro dobrou věc. Začíná tě nudit, co máš rád. A říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ. A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději. Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Šestnáct devět a 16-6, to je výsledek tohoto zápasu, kdy Esuba tedy končí v semifinále a jde do zápasu o tří místo. Apex se tak dostává do finále a uvidíme ho zítra buď proti Sinners, nebo proti týmu Enterprise. No, mě tady zajímá, můj analytici, to, kde byl ten největší kámen úrazu podle vás, to, že Esubě se to nepovedlo. Tam, jak jsme říkali vlastně před zápasovou analýzou, že bude důležité, aby zastartovali za CTčka velice silně a bohužel, jak jsme již tady zmiňovali, Apex mají hodně solidní téčka a tam bylo vidět, jak zkrátka se dokázali právě pohrávat s těma rotacemi od Esuby, jak oni dokázali od nich vyforsovat zkrátka over rotaci, jak prostě Esuba de facto neměla moc informace o tom, kde se Apex pohybují a tím pádem nemohli úplně hrát tu svoji hru a tam to bylo vidět, že zkrátka tam Apex si hráli svoje a bylo velice těžké navázat vlastně na tu hru a dokázat je tak nějakým způsobem přehrát strategicky. My už máme připravený i rozhovor s Blogisem, takže pojďme se ho zeptat na pár otázek. Tak Blogis, ahoj. Ahoj, čau.
Tak bohužel to nevyšlo, budete zítra hrát o třetí místo. Každopádně mě zajímá, jestli to bylo hodně cítit hned od začátku, že tým Apex je trošičku jinde skillově, než váš soupeř z toho boje o tohleto semifinále, a to tým Sampi Tip Sport. Nejde moc slyšet zvuk, ale zaslechl jsem asi, jak zhodnotím ten zápas. Tak Apex byli silnější, no. Jako to, nevím, co k tomu víc dodat, byli lepší. My jsme na ně nestíhali jsme absolutně jak takticky, tak k aimově, nevím, no, nebyl to náš den. A víceméně asi si myslím, že ten jejich herní styl jim absolutně seděl na nás a nám to vůbec nesedělo. Nějaké dotazy? Respektive my tady máme chviličku si tady popovídáme ještě ne s Blogisem, protože je. Samozřejmě nebyl slyšet ten samotný zvuk, tak podle toho, co říkal, tak ahoj. Tak už se slyšíme. Je. Tak mám navázat, tak nebo navážu, máš nějakou otázku? Blogis mi odpověděl na můj otázku. Blogis, já bych jenom chtěl jít trošku do hlouběji, protože co se stalo za téčka na tom Nuku? Myslíš si, jak vám to uteklo, jak měli opravdu dobrý counterteroristy? Měli jste, jaký jste měli plán za ty téčka na tom Nuku a proč si myslíš, že vám to tak jako nevyšlo, kdybys nám tak mohl říct? My na tom Nuku hrajeme za ty téčka docela dost kolem outsideu a JKM tam hrál fakt jako perfektně. Víceméně, když jsme ho čekali v mainu, tak byl v tom hangáru, takže nevím, no, bylo to, myslím si, že JKM tam rozhodoval dost na tom Nuku. A co se týče celkové hry, nevím, no ten gameplan máme víceméně stejný, máme naučené té strany na tom Nuku, že hrajeme fakt takhle agro, takže nevím, nevyšlo to, absolutně to nesedělo na ně. Dobře, Blogis, já už tě nebudu trápit, Miley, máš? Je takhle, tak v rádě taky nebudu moc trápit, radši se na ten Nuku už nebudu ptát, já myslím, že tady to stačilo. Já se tě chci zeptat celkově, jak zhodnocuješ vlastně tu sérii, protože přece jenom jste se dostali do top 4, byli jste mezi týmy jako Sinners, Apex, Enterprise, jak to vlastně hodnotíš a co tak nějak očekáváš do budoucna vlastně po tady tom lanu? To je vlastně osobní pohled na tady to, vaši zkušenost. Popravdě jsem čekal, že zahrajeme lépe, protože vím, že dokážeme zahrát lépe a neukázali jsme úplně naší top hru, dejme tomu, fakt. Jako, ne, no, nevycházelo nám to absolutně. A jako byla ta další otázka pro mě? No, jenom tak, jako by si zhodnotil, jako třeba, jestli tak nějak do budoucna budete vlastně, jako by se vám to nějak jako pomohlo, jestli to vidíte jako nějaký nakopnutí vlastně, že jako jo, jsme tady aspoň jako top 3, dejme tomu teď momentálně po tady tom jakoby turnaji, nebo jestli to berete jako zklamání, a tak jako asi z té odpovědi to vypadá jako trošku zklamání. Nerad prohrávám. To znám. Ale ne, jako jak Sinners, tak Apex nám ukázali, že jsou o level výš, takže jak dojedeme domů, tak se podíváme na demo a máme na čem pracovat, no, to jsou ty zápasy. A každý nerad prohrává, ale důležité je si z toho něco vzít a to si myslím, že vezmeme a zítra chceme furt zabojovat a uvidíme nad tím vlastně. Jestli to tak, a taky bych teda se chtěla zeptat, jestli za ty téčka potom na tom Infernu tady začali jásat lidi a vy jste začali vyhrávat. Mysleli jste, jako máte pocit, že třeba i vám i tady to pomáhalo, že vlastně na tom Infernu jste tak nějak chytli tu slanu díky tomu, že jste slyšeli ty fanoušky jako hypovat, nebo to vůbec neovlivnilo vaši hru a zkrátka jenom prostě se začalo dařit za ty téčka. Vnímali jste nějak tu atmosféru lanovou tady? Jo, bylo to super, asi to bylo tím, že fanoušci rádi fandí underdogu, takže když jsme prohrávali o tolik a konečně jsme začali dávat nějaké kola, tak bylo hype, ale. Tak to šlo slyšet a my, nevím, no, pro nás je důležité vždycky, ať se chytneme trošku, dáme pár kol a bohužel na tom Nuku ani na tom začátku Inferna jsme nevyhráli, nevím, dvě kola po sobě pomalu, takže tam byl ten základní, nevím, já jsem dneska mimo fakt. Chápu, ale ujistím tě, měli jste tady fanušky, jestli byla jsem dole mezi diváky a bylo tady pár, co fanil naopak vám, přestože mají hodně styka rádi, takže. Ale nebudu tě už dál trápit, za mě jste plně předvedli fakt perfektní výkon, tady jenom doufám, že budete pokračovat a bude to jenom lepší a zítra hodně štěstí, ať díky padne moc. Do třetí místo aspoň. Díky. Blogis, já už tě taky trápit nebudu, takže už jenom popředmu, jenom hodně štěstí v tom duelu o třetí místo. Díky moc. Jsem. Tak to byl Blogis, samozřejmě bylo vidět velké zklamání, ale tady, jak asi potvrdil, tady nešlo nic a tým Apex a tým Sinners jsou skillově někde jinde, než ostatní české a slovenské týmy. Je to tak, my jsme ani nemohli tak moc vytýkat vlastně ty chyby té osoby, protože tady bylo fakt vidět, že zkrátka Apex, který přijížděli ten tým, tady by bylo prostě nevhodný tak nějak říkat, hele, SV udělala tady to špatně, samozřejmě chyby dělali, ale to, jakým způsobem Apexy trestali a kolik málo prostoru jim dávali, ať už za tečka, tak už za ty CTčka, to muselo být zkrátka prostě, neskutečný. Jak říká Miley, Apex ty teroristy hráli velice zodpovědně, disciplinovaně, když šli proti Force Buy nebo proti pistolkám, tak nic nepocenili.
dali si execute, vypálili všechny, odsmokovali si všechny pozičky a tam šlo vidět, že vždycky, když někdo umřel, tak tam byl hned druhý ready na refrak a myslím si, že jako tým fungujou velice dobře. Tak my už máme ready i rozhovor s Asilionem z týmu Apex, z vítězného týmu, tady tak pojďme na něj. Hello Asilion and congratulations for the win. Thank you very much. And how important is result, good result from this event for you? I think it's really important. We have obviously not played LANs for a long time now, so it's really nice being back in this environment. And also we have Chorsi, who's only 17 years old and has never really played any LANs or at any stage at any point. So it's kind of a big deal for us coming here and making a good result. With any questions? Okay, congratulations, Aslan. I just wanna know. I just wanna talk about a little bit of the rotation on the CT, because you played really well. I just wanna know. Did you know what was the plan on T side on Esuba? Like their T side? Yeah, their T sides. Because your adaptation worked really well. So I just wanna know if you had any plans. Yeah, I mean we came into this match. Prepared as how we do all other opponents, so we knew like what they like to do and everything like that. So yeah, we definitely had some preparation for them. And as I said, you were really consistent on both maps. I just want to know, what do you do as a team to being consistent as you can? If you can tell us some of your tips. Yeah, I think for us the most important thing is the structure. I think like the preparation for the game and like everything we do during a game day, like when do we wake up, when do we meet, when do we talk about game plan, when we do like all these kind of things, is really important for us, and that's why we like have it really structured. So yeah, I think that's like one of the biggest things that we do in order to perform the best. Yeah, and in the next match, in the final map match, you will face either Sinners or Enterprise. I just want to know, did you study them somehow, Sinners, did you study them somehow, or do you know how they play? Can you tell us something about them? Not really, like we didn't study them yet, because obviously we haven't played them yet. But we will definitely look into how they're playing and all that before we play them. But we have been focusing on the opponent that we have been facing. So for this game, it was obviously focusing on Esuba. So we don't think about like the future before, like we take it one opponent at a time. Okay, thank you. Hi, Sylvian, congratulations. It was an amazing match from you. So as you mentioned, you haven't played LAN for a while, and this is your first LAN event as Apex in this roster. How are you handling? Are you enjoying it? Because unfortunately, there have been some complications because Tico decided to be problematic and unfortunately got sick. Is it stressful, or are you like enjoying it? Could you describe your feelings about your first LAN together? Yeah, I mean, like, I am so excited being back at LAN. I think, like, it is the reason why I play CS, and I've been playing it for so many years. It's mm-hmm. playing in front of people, it's enjoying the whole environment, being in a new country and seeing new cultures, talking to new people. Like, this is why we play CS, so I'm just extremely excited being back and playing at LAN. Yeah, that's amazing to hear. And you mentioned Chorsi, and we all know that he's pretty young, still kind of inexperienced, but he's showing a lot of potential. How is he specifically handling all the, you know, LAN environment, traveling, like playing professionally this game in this young age? I think he is handling it like a professional. Like, I have never met a 17-year-old like him being so professional. Like, he is the one who drinks water when we sit at a restaurant instead of soda. So okay. That says a little bit about how professional and how seriously he takes this. And also just he, like, it doesn't feel on him that he has any nerves at all playing on a stage for the first time. So I think that's really amazing. Yeah, my last question is, so you kind of mentioned the preparation. Do you really prepare like the same way for enemies that are stronger or at the same level as you prepare for enemies who are weaker? Is it like the same preparation, or do you like play more of like you focus more on your maybe gameplay and your game style? How do you like approach weaker teams? Yeah, we like to have the same approach to all games because mm-hmm. we think it's really important to that you don't like underestimate your opponent in any way. And I feel like if you do worse prep for like a worse team, mm-hmm. then I feel like you're kind of underestimating them. So yeah. We take all the teams seriously, and we are just here to win.
Yeah, that's an amazing approach, and congratulations again, and good luck tomorrow. Okay, Asileon, thank you for the interview, and good luck in tomorrow's final. Bye. Thank you. Bye. Tak to byl Asileon, zástupce týmu Apex. Můžeme i po tomhle výkonu je pořád řadit do role toho největšího favorita i nad týmem Sinners? Já jsem je teda určitě neřadil. Ano, jako nad Sinners ne, ale... Jak kurz takový byl? Je to velice vyrovnaný soupeř, tak to. Takže pokud by na tohle došlo, tak by si řekl, že pořád mají převahu Sinners. Vyvrátil by si teda vlastně bookmakery, který tvrdí, že jsou favorité větším Apex právě. Já stále si myslím, že ti favorité jsou tady Sinners a my můžeme jenom čekat na to, co nám představí zítra, jestli vůbec Sinners postoupí z dneška. Malý to stěžení bylo hlavně ten týmový výkon tady týmu Apex, nebo viděla si tam nějaké individuality, protože na Nuku jsme to mohli sledovat a na druhé mapě se asi potvrdilo, že tenhle tým prostě hraje skvěle společně. Já myslím, že tak nějak obojí. My jsme viděli, že zkrátka individuálně ty Apex nedělají tolik prostě těch chyb, jako ideálně individuálních. Samozřejmě aim tam ty týmy, jo, jako Apex dávali poměrně šílený rakety, ale myslím si, že to je něco, co dokáže ustřelit i český hráč, nebo hráče SUB, ale zkrátka ty chyby nedělají tak moc často, ale zároveň prostě i ta týmová hra, tam opravdu prostě hlavně i to tak nějak vyšlo z toho, že oni nedávali prostě SUB ten prostor. Oni fakt uměli zahrát proti ním neskutečnou hru, takže de facto i ty individuální chyby mohly být způsobeny tím tlakem té týmové hry, takže za mě hlavně ta týmová hra, tak ten game sense, ten přesně, mindset jak říkal Acilion, tak oni opravdu se připravovali na SUB, ono to na tom serveru prostě šlo vidět. A ještě k tomu, když hráči takového kalibru individuálně jsou tak silní a všech pět hráčů je konzistentní na tom serveru, tak jako hráč se sobě je to těžký proti takovému play vůbec něco udělat. On vlastně říkal Asileon i to, že se nepřipravuje, nekouká do budoucnosti, že se právě připravuje jeden na ten zápas, jak říkáš. A teďka mají dost času na to se připravit, tak nejspíše asi budou sledovat to další utkání, aby už se připravili a poté přijde asi nějaká příprava s DM ještě a tak dále na finále, takže moc času asi na to se trošičku uvolnit nebude a budou se opravdu fokusovat už na to zítřejší finále po celou dobu toho volného času. No a já si myslím, že ti hráči jsou vlastně na to zvyknutí z těch, protože ty turnaje taky mají objížděný hodně a prostě takový je postup. Vyhraješ, jdeš se soustředit na toho dalšího oponenta. A myslím si, že Styko je jeden z hráčů, který o Sinners ví docela dost. Myslím si, že má určitě nakoukaný, tak si myslím, že bude vědět, jak zhruba, jaký jejich styl hraní, jaká... Styko byl i na začátku, když vlastně Sinners skládali, tak je jeden z hráčů, co vlastně zahraničí pomáhal klukům, co jsem tak nějak slyšela, vlastně, když jsem kecala s klukama, že vlastně on byl... Protože my jsme třeba měli Vertigo přišlo nově doma. Ano, já jsem jako byl to složený. Vlastně ne, jako byl, ale takto. My jsme třeba měli problém s Vertigem a myslím si, že to nějak komunikoval Baštík Styko. Styko nám přišel na server a byl velice vstřícný, pomohl nám, jak se ta meta hraje, pomohl nám s granátama, s nějakou strukturou a myslím si, že pro ty český následníky těch profesionálních hráčů je to opravdu důležité, protože když vidíš, že nějaký profesionální hráč na nějaké úrovni se ti snaží opravdu pomoct, tak tě to jenom motivuje a jsi za to rád a každopádně ještě posune ten tvůj level a tu úroveň a tu týmovou konzistenci toho týmu někam úplně jinam. Jsme viděli ještě tu tabulku před malou chvíli a tam se to ukázalo přesně, to, co se tam potvrdilo. Apex, tři hráči, 36 fragů, jeden 39, jeden tam měl trošičku méně, ale to je prostě to, co tady celou dobu říkáme. Ten týmový výkon byl opravdu krásný a je to podle vás teda, že se to sešlo v tomhletom zápasu, nebo jsou na tom opravdu ty hráči velmi podobně skillově a že tam nejsou velké rozdíly v téhle sestavě? Tak skillově, jako myslíš individuálně? Mm-hmm. Tak tam reálně v té individuálním skillu není jenom prostě aim. Aim samozřejmě tady hráči mají šilený, ale samozřejmě to se počítá nějaká reakce na to CSko, nějaký ten game sense, nějaký ty zkušenosti a to si myslím, že zkrátka Apex mají trošku v tom navíc, jako upřímně. Ne, vložně všichni říkám, že Subace už jsou strašně pozadu a že prostě wow, ta bude ale je to nižší. Fakt, prostě. Ale je to prostě tak. Ať už je to těma zkušenostma, tak je to i tím asi, jaký ty hráči opravdu jsou, že jsou opravdu nadaný. Zkrátka Apex i individuálně jsou silnějším týmem, pojďme si to říct na rovinu. Ale není to až tak individuálně šílený jako rozdíl, aby prostě Suba nedokázala zahrát vyrovnaně. Blogist to přiznal, že dneska zkrátka i neměli moc formu, bylo to vidět. Za mě to bylo způsobené opravdu tou připraveností Apex. Rozdíly tam ale jsou i individuální zkrátka.
A jenom jak říká Miley, tam jako není obrovský skok v tom individuálním výkonu, tam je spíš ta týmová hra, protože ti hráči se umí krásně na sebe adaptovat, mají tu přesnou komunikaci, nemají žádné ostatní věci navíc, kterou by tu komunikaci rušily. A myslím si, že to je právě to, co tyto hráči dělá tak skvělým týmem. Je něco, co si tady Suba může odnést z tohoto zápasu pozitivního, protože my jsme viděli blogise, který spíše říkal, že tady opravdu nešlo nic, že tady ten tým byl opravdu jinde. Tak je něco, co si z toho mohou vzít, co, na čem by se dalo stavět? Viděli jste tam pozitivní věci ve výkonu týmu Suba? Tak pozitivní jenom je, jak vlastně hráli až do sem, bych řekl, celou tu uzavřenou kvalifikaci. Tak pro ně asi potvrdí, že je to splněný cíl postoupit do toho semifinále. Tam ne, já si myslím, že vždycky mají ty nejvyšší cíle, ti hráči musí mít, aby dokázali vůbec takto přemýšlet. Ale když si to tak jako shrnem, tak Esuba předvedla, že tato sestava v té uzavřené kvalifikaci a to, jak hrála vlastně počátečně tento turnaj, tak je na skvělé cestě. Teďka jedna otázka mimo, protože druhé utkání se neustále připravuje, tak měli jste možnost už se setkat tady v aréně s některými diváky a pokecat si, jaká tam panuje vlastně dole atmosféra? Je tam docela čilec, to jsem tak jako koukala, tam mají gaučíky, mají tam vodní dýmky. To je šílený, že to tady ještě nebylo. Mají tam ovoce, mají tam popcorn, prostě, já nevím, tady kino normálně. To je prostě... Už se s tebou někdo fotil, Berta. To chceš, ne, se mnou se nikdo nikdy nevyfotí. Ne, ale s tebou možná jo, ty jsi tak sympatický moderátor, že... No možná, tak uvidíme, ale už jsem tam taky prošel, taky ne, ale jsou tam i influenceři někteří, potkali jste někoho. Tady jsou všichni, ne, kvůli nám. Koho bys mohla vypíchnout z influencerů, které jsi tady viděla třeba? Miley je skvělá influencerka, natáčí vlogy, taky má stream. Má, bude vlogísek, že jo? Přesně tak, ale tak ti diváci jsou hlavně kvůli těm zápasům a kvůli těm hráčům, který můžou vidět. Vy jste říkali, že samozřejmě tým Esuba má ty největší ambice, tak v tom boji o třetí místo povede se to Esuba, ať už to bude Sinners nebo tým Enterprise, trošku spekulujeme, že možná to právě budou Enterprise, tak povede se Esuba navázat na ten výkon z Mečera 2021 a dát tady i na tomto eventu třetí místo? Má spekulace. Mají tam ty šance, jako hrály za mě fakt solidní to CSko, tam bylo u nich vidět opravdu ten improvement a reálně pokud se zvládnou, tak nějak namotivovat dostatečně na ten souboj o třetí místo, protože je to nepříjemný, dostaneš pěst prostě, že budeš muset hrát zápas o třetí a je to takový jako nepříjemný na druhou stranu, ale prostě chceš být aspoň ten třetí a ne ten čtvrtý. Myslím, že šance mají. A myslím si, že tam mají velkou roli, hrajou ty body na Mečeru, takže Esuba, aby se dostala na Mečeru, tak je to dobrý se uskutečnit na třetím místě a opravdu mít ty body, aby ta cesta celého toho roku byla trochu snadnější.